Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Dneska budeme o Bayernu Mnichov si povídat. Je tady klasická trojice Práža, Vojta a Štěpán. Ahoj. Servus. Ahoj, zdravím. A dneska je tady s náma i Vilko. Ahoj. Ahoj, jsem velmi rád, že jste mě tu pozvali. Jo. No, tak nám můžeš říct témata, o kterých se budeme bavit, Vilko. Takže zrekapitulujeme si tento rok pod Flikom. Pozrieme se na aktuálnu sezónu. Pozrieme sa na Ligu majstrov, zhodnotíme si posily, pretože sme to vlastne ešte nerobili, pretože podcast naposledy bol, myslím, niekedy v lete. Pozrieme sa na výkony Saného, Nibela, Sára, všetkých vlastne tých nových posíl. Potom tu máme ďalej nákup Upamecana. Porozprávame sa o tom, či Bayern vykupuje ligu, respektíve ako to vnímajú chlapci, ktorí Bayernu fandia, či je to pravda alebo nie je to pravda, respektíve čo vravia na tú stratégiu. Samozrejme, odchod Alaba už je oficiálne potvrdený, potvrdil to sám Alaba. Do Reálu nakoniec teda v januári nešiel, o tom sme sa s Vojtom už bavili, ale oficiálne povedal teda, že nepodpisuje novú zmluvu, tak pozrieme sa na to. Rieši sa odchod Boatenga, no a zmluvy končia aj ďalším hráčom, ako je Javi Martínez, Choupo-Moting, vieme, že končia hosťovačka Douglasa Koštu, Dantasa, to možno nie je až tak podstatné, no a potom sa pozrieme ešte na ten tým samotný. No a na záver taká chuťovka, Havertz a Wernera, či sú chlapci radi, že neprestúpili do Bayernu. Takže začneme teda tou rekapituláciou roku pod Flikom, dá sa povedať. 69 zápasov, 58 výhier, 5 prehier, 6 vyhraných trofejí. Tá posledná vlastne bola klubové majstrovstvá sveta. Pre mňa osobne taká maličká trofej, ale určite sa ráta aj tá. Štepan, ako by si zbilancoval tento posledný rok? Asi sa veľmi sťažovať nemôžeš. Ne. Fantastický rok. Před tím posledním triumfem jsme měli 5 pohárů, 5 proher, takže jsme udělali víc vlastně titulů, 6 titulů, 5 proher, takže fantastická sezóna. A i s nákupama a s obměnou týmu jsem taky spokojený. Mm-hmm. Vojta, ako to vidíš ty pod Flikom? 5 prehier, 6 trofejí, dominanci absolutná v Evropě, v Německu. Tak samozřejmě naprostá spokojenost a doufám, že to vydrží co nejdýl, ten rekord těch 6 titulů víc jak proher. No, uvidíme, jak dlouho to vydrží, ale výborná sezona a aspoň ten rok 2020 díky té sezóně Bayernu byl aspoň trošku příjemnější pro fanoušky Bayernu, no, než pro ostatní lidi. Luky, ako sa na to pozerá vlastne ty pod Flikom? Ty si bol taký skeptický, že ako vlastne to bude ďalej pod ním prebiehať, že to môže byť taký lauf alebo podobne. Prešiel vlastne už koľko? Rok a 3 mesiace, odkedy je manažerom, vidíme, že aj vhodne nakúpilo, všetko proste klape, OK, možno sa vypadlo s Kielom, myslím, v nemeckom pohári, ale aj tak proste Flik to zatiaľ zvláda vynikajúco, možno až nad očakávania? Jo, jednoznačne nad očakávania, ako úplne suveréne. A víš co, nemiel nejaký extra veľký skúsenosti, vlastne jenom s ním, že byl asistent, takže určitě nad očekávání. Byl to určitě risk, ale ten risk se jim nakonec vyplatil a v Německu to takhle fakt jako funguje. Mně přijde, že těm Němcům se prostě v Německu daří víc, že to není jak v jiných zemích, kde nemusí být nutně jako trenéři z té dané země, ale v Německu to takhle je, nebo často to tak je, že ty nejúspěšnější trenéři jsou z Německa a Flick je toho jako důkazem. Takže už o něm jako nemám teďka pochybnosti. Co na začátku jsem 100% měl, protože jsem prostě nevěděl, jak na tom je a vůbec jak bude probíhat. Protože víš co, na začátku můžeš mít nějaký lov v 2, 3, 4 měsíce, ale potom je podstatný, jak dokážeš zareagovat na první prohry, na první krize, jak dokážeš hráče dlouhodobě udržet motivovaný. A to je třeba, to je to, co je na tom to nejsložitější. A Flick to zvládl, takže myslím si, že teďka už se může řadit jako k tý jako trenérský špičce pomalu a pokud to vydrží Bayernu delší dobu, tak proč ne? Mm-hmm. Ještě jako si rozprával o těch vlastně manažeroch německých, tak stačí se pozrieť do Anglicka, kde vlastně neuvidíte asi ani jedného anglického manažera, který by nějak bojoval o ty předné priečky. Někdo povie Brendan Rodgers, ale vysloveně Angličan tam prostě nie je. Čiže no, a Lampard tam byl, no, teďka potenciálně Gerrard, ale to jsou všechno jako fotbalisti, který jsou známí tím, že jsou fotbalisti, jako trenéři, jsou prostě nováčci. Přesně tak a většina vlastně, když se pozrieme, tak Steve Bruce a Allardyce, to jsou také ty vykopávky trenérské, které trénují právě ty Roy Hodgson, další, takáto trenérská vykopávka, která vlastně trénuje
tie spodné týmy, ale nejakých mladých progresívnych manažérov anglických veľmi, veľmi nevidíme. Čiže aj to je taký point. Poďme ale do tejto sezóny. Bayern teda prvý v lige, postupili jasne zo skupiny Ligy majstrov, no stále nájdeme vlastne nejakých ľudí, fanúšikov, ktorí možno nie sú až tak nadšení z tohto Bayernu, aspoň čo som ja nejako čítal, že proste hlavne teda potom po tej prehre s tým Kielom, po remíze s Bielefieldom sme našli vlastne, že to vlastne nie je možno ten Bayern, ktorý tu bol v minulom roku, respektíve v minulej sezóne. Vojta, ako by si ty hodnotil vlastne túto sezónu, dajme tomu 2021, že je Bayern tak dominantný ako v tom minulom kalendárnom roku, alebo kde je možno chyba, respektíve je vôbec niekde chyba, pretože Bayern je prvý, má 5-bodový náskok teraz pred víkendom. Určite chápu nebo nechápu ty fanoušky na jednu stranu, protože souhlasím s tím, že vlastně Bayern v tuhle sezonu není tak dominantní jako minulou, ale to nemůžeme brát jako prioritní chybu primárně, protože musíme se podívat na tu sezonu jako na celek a potom se podíváme nejenom do Německa, ale do jiných zemí a uvidíme, že není tady kromě City momentálně ani jeden tým, který by byl absolutně suverénní celou sezonu, a ani City nebylo suverénní celou sezonu, měli velmi slabý začátek. A ta sezóna je náročná, všichni to víme, těch zápasů je hodně a myslím si, že je přirozený, že ty týmy ztrácejí body. A já jsem ještě celkově spokojený docela s tím, jak Bayern se předvádí, protože sice ta hra není taková, tak na oko třeba pěkná, jako byla minulou sezónu, ta dominance není taková, s tím souhlasím, ale výsledky pořád jakž tak jsou, pokud třeba upustíme od té prohry v tom poháru, jo, to je, samozřejmě to nemůžeme vůbec nic na to říct, to je obrovská ztráta, ale Bundesliga pořád první místo a jak říkám, pro mě je momentálně v té složité sezóně důležitý vyhrávat a ať si fanoušci říkají, co chtějí, ale prostě podle mě jsou důležité výsledky momentálně a ty Bayern má oproti týmům, který minulý rok dominovali, letos vůbec nejsou na prvních příčkách, ve Liverpool, který má obrovskou krizi a tak dále, tak dále, takže takhle bych to nějak shrnul. Myslím si, že ačkoliv ta dominance nebo ta celková sezóna není taková jako minulou, tak pořád si myslím, že můžeme být docela dospokojený. Mm-hmm. Já len tak dodám, že vlastně Bayern strelil 61 gólov, to je jakože suverénně najviac v celé Bundeslige. Naproti tomu inkasoval až 29 krát, čo je vlastne pomerne dosť, ak sa pozrieme také Lipsko, ktoré má iba 18 inkasovaných gólov, Wolfsburg má 19, Leverkusen 23, OK, Dortmund 41, ale celkovo tá defenzíva možno trošku škrípe, k tomu sa ale určite dostaneme. Štepan, ako by si ty hodnotil túto sezónu vlastne poznačenú covidom, poznačenú veľkými úspechmi, nahusteným programom a samozrejme aj zmenami v týme, ktoré proste nastali? Přesně jako Vojta, protože bylo málo času na přípravu, ještě v srpnu jsme hráli finále Ligy mistrů a Vojta mluvil o tom, že jsme vypadli s Kýlem, že to je škoda. Já myslím, že tahle prohra nám naopak může přilíst úspěch, protože ten nabitý program nám trošku poleví a poslouchal jsem váš podcast s Honzou Caltou z Barcelony a on říkal, nebo při streamu z Paříží, že možná byla škoda, že Barcelona nevypadla v poháru. Jo, že hrála se Sevillou, těžký zápas, teď bude mít odvetu a když Bayern vypadl s Kýlem, tak si říkám, no tak nebude triple. První na mém místě je vyhrát Ligu mistrů, obhájit. Štvěně, že Real Madrid nás předběh, jo, já jsem i proto hrozně to nepřál Realu, aby nebyl on první, kdo obhájí. Tak teď musíme obhájit my za rok znova a máme na to, aby jsme ten hat-trick vyrovnali a pak udělat čtvrtý, jo? Kdo si stanoví malý cíl dosahuje. A za to, že jsme vypadli s Kýlem, jedině je dobře, protože teď už bychom měli vlastně v programu předtím, než jsme letěli do Emirátu nebo do Dubaje, tak byl program poháru a nevím, jestli by to Bayern musel odložit ten zápas, protože takhle jsme odehráli během 9 dnů 4 zápasy. Jo? Nebo během 10 dnů, nebo během 9 4 zápasy. A zvládli jsme vyhrát na Hertě, kde sněžilo první poločas. S Bielefeldem jsme hráli 3-3, ale ten první poločas to nebyla hra, tam napadlo 2 cm sněhu, v tom se nedalo hrát, až pak druhá půle jsme doháněli manko 0-2. Jinak v těchto zápasech, k tomu se ještě dostaneme, vždycky nastupoval Zíle s Lukasem uprostřed, nejsou zvyklí, a vpravo, to bude velký téma, vždycky hrál Sár. Takže my tyhle zápasy, co jsme vypadli s Kýlem, tam byla tyhle tři hráči v obraně a to samý s Bielefeldem. Takže
Ještě k té kritice fanoušků, co čteme na sociálních sítích, je mi z toho smutno. I vlastně hodně známí lidi, s kterými jsem prožíval ty neúspěchy v Lize mistrů, to období temna, když jsme dostali 5-0 na Barceloně, tak mi napíše v poločase, když hrajeme s Tigres, že se na to nemůže koukat a že mu je na zvracení a tak. A já jsem si to teď pustil a říkal jsem si, sakra, na co on koukal v tom prvním poločasu. Teď my jsme nehráli s Millerem, my jsme nehráli s Gereckou, vlastně nastoupil Sané, nebo měli jsme tam Gnabry, Sané, Coman, vlastně tam nebyl podhrot klasický leva úplně a dostávali se tam do šancí, ten Sané trefil spojnici, chyběl vždycky metr, někdo předběh balon, ale tam se mohli do poločasu, do výhry 3-0, Kimmich dal góla vlastně z offsideu, který byl na hraně, protože tam vlastně Lewandowski vypadalo, že by mohl tečovat střelu, ale bylo to jako po druhý by to ten rozhodčí uznal, takže já nevím, co ty lidi vidějí a co by pro Bayernu chtěli. Tigres vyřadil v semifinále jo, americký Palmeiras, ne? Jako, to je velký zápas, to není, že ten tým nikdo nezná Tigres a ježiš, my hrajeme špatně s Tigres. Teď to jsou hráči, ten nejlepší tým Mexika, Jižní Ameriky, Latinské Ameriky prostě toho vyhrála, my jsme je porazili a já to neberu jako něco malýho, jo. Když předtím jsme hráli dva dny, předtím jsme hráli s těma Egypťanama a Alali. Vlastně v pátek Bundesligu na Hertě, že jo? Tak jako já nevím, co by ty lidi chtěli. Přijde mi, že jsou nenasycení a chovají se jak fanoušci Reálu, co jsem znal před třeba rokama, kdy Ronaldo vyhraje tituly, Bailey vyhraje tituly a oni jim nadávají, fanoušci na ně pískají po dvou nepovedených zápasech, jako tyhle fanoušky já v Bayernu nepotřebuju. Jestli ještě do toho skočit. Souhlasím a myslím si, že to má taky co dočinění s tím, jak jsou jako v úzovkách rozmlsaný z té minulé sezóny. Jo. Tam se všude vyhrávalo, jo, tam to bylo několik vítězství v řadě a teď přijde pár zaváhání a už je všechno špatně. Takže to mi přijde, že je taky jako na uváženou, jako jestli to jsou opravdu fanoušci. Samozřejmě nechci teď jako nějak o tom jako tady spekulovat, kde je pořádný fanoušek, kdo ne, ale myslím si, že každý tým si může dovolit párkrát zaváhat, jako, takže tak. Mm-hmm, souhlasím s tím. Luky, otázka na teba. Je podle teba Bayern lepší v této sezóně, alebo bol v té minulej? A taká trošku podripovačná otázka i do Štěpana, že je možné obhájit Ligu majstrov, ak je Guardiola v City? Bayern byl určitě lepší jako minulý rok, to se jako shodneme asi všichni, to si myslím, že o tom úplně nepotřebujeme nějak extra jako diskutovat. A co se týče toho, jestli Bayern může obhájit Ligu mistrů, tak jako 100% může. Jakože za mě jsou, přestože letos ty výkony nejsou úplně tak jako dominantní, tak jsou podle mě furt nejlepší v Evropě. Jako. Já nevidím nikoho, kdo by hrál líp. Říká se jako by City, ale City hraje dobře 2 měsíce. Mm-hmm. City prostě mají teďka formu, City teďka chytli šílenou formu. A to je zase důležité do konce sezóny, víš, právě teraz no, to načasování formy je důležité. Je to důležité, já vím, že jo, ale otázka je, jestli jim ta forma vydrží a tak dále, víš, jakože teďka prostě jo, teďka mají brutální formu a pokud jsme se bavili o posledních 2 měsících, tak je City nejlepší a, jako v Evropě. Ale pokud se budeme bavit o celé sezóně, tak City ani náhodou, jako City do prosince hráli úplně šílený fotbal, no to se jako vůbec nedalo dívat. Takže, ale je to o nějaký jako momentální formě, tak je to o tom, že ustřelil jako Gundo, že jo. Když má Gundo víc gólů jak Lewandowski letos, tak je to jako problém asi, že jo. takže tak a jestli v Lize mistrů to je problém, hele, myslím, takhle v Lize mistrů jsme viděli v posledních letech, jak Guardiola fungoval. A to byly sezóny, kdy si ty byly fakt jako dominantní, ne jako letos. Ale to se jim daří 2 měsíce, ale víš, vem si ten tým, kde tam byl Sané, Silva, Kevin a Sterling a Futogo Agüero tam, a za nima Fernandinho. To byl totální válec. Jako tenhle tým byl fakt jako jeden z nejlepších, co jsem kdy viděl. To byl úplně extrémní válec, ale stejně v Lize mistrů to Guardiola vždycky zabil nějakým rozhodnutím. Mm-hmm. Na druhou stranu důležitá je šírka kádru. Taktiež možno náskok v lige. City to má akože dobre rozohrané, má 10-bodový náskok pred víkendom, šírka kádru je brutálna, aj samozrejme kvalitná. Z tohto pohľadu myslíš, že niekto môže akože v tomto konkurovať? Ja tiež favorizujem akože Bayern a City na tú Ligu majstrov, samozrejme zatiaľ, ale keď sa pozrieme na tú šírku kádru, nemyslíš, že v tomto zase má veľkú dominanciu práve City a možno aj ten jo. náskok v lige im tiež nejako hráva do karát? Yes, určitě jo, určitě, jakože 100% jako mají v tomhle výhodu,
ale prostě já jsem skeptický oproti Guardiolovi v Lize mistrů. Já miluji Guardiolu, je to král, ale v Lize. Ale prostě v Lize mistrů. Já jsem prostě hrozně skeptický oproti němu, protože víme, co vyváděl posledních 6-7 let a to je prostě každý rok to bylo. A uvidíme, co bude dělat teďka. Já bych se prostě nedivil tomu, že přijdou důležitý zápasy v Lize mistrů a on totálně změní to, co celou dobu funguje. Víš, on ti tam posadí toho Agera a bude ti hrát s Gundem v útoku, aby měl převahu. Víš, jakože tyhle věci se podle mě jako budou dít. Pokud se nebudou dít, tak si ty jsou jedni z největších favoritů v Lize mistrů. Jakože o tom jsem fakt jako přesvědčený, že oni mají jsou prostě silní. A díky té šířce kádru je to výborný. A jsou velký favoriti, ale prostě Guardiola přepíná v Lize mistrů. Má prostě, víš, jemu prostě přepíná reálně v Lize mistrů. A to je ten problém. Právě, bojím se, aby jsme proti Gladbachu neviděli střed poľa aké Fernandinho Rodri. No. To je určitě ten správný point. Vojtan, tak na úvod ešte, no, dajme tomu. Hodnotil by si úspešnú sezónu, ak by ste vlastne získali iba tú Bundesligu a dajme tomu semifinále Ligy majstrov, že bol by si s tým spokojný? Pretože z pohára ste už vonku, tieto minulé trofeje, akože super pohári, ratajme akože do minulej sezóny, ale fakt, čo sa týka Ligy majstrov, pohára, že bola by iba Liga, že bol by to úspech vlastne? Tak úspěch. Po minulý sezóně by to úspěch asi nebyl, ale těžko říct takhle, musel bychom záležit taky, jak bychom hráli, že jo. Nemůžu teď to takhle asi jednoduše říct, ale určitě Bayern chce obhájit Ligu mistrů, nebo chceme obhájit Ligu mistrů, to je hlavní cíl a cokoliv jiného pro ty hráče samotný a co je pro to vedení týmu a klubu nebude pro ně úspěch. Jako. Hlavní cíl je obhájit Ligu mistrů a pokud to nevyjde, tak to nebude úplně ideální. Samozřejmě nevyhodí kvůli tomu trenéra, ale myslím, že to je hlavní cíl. Ale jestli můžu říct, jestli to bude úspěch nebo neúspěch, pokud bychom nevyhráli Ligu mistrů, těžko říct. Myslím si, že nebylo by to něco, za co by vyhodili trenéra, jak říkám, ale úspěch by to nebyl. Úspěšná sezona by to nebyla podle mě, pokud ještě počítáme s tím, že teda nemáme už ten pohár. By to byla jenom jedna trofej a to se dlouho nestalo už. No právě, tam jsem přesně se zaměřil, že samozřejmě Bayern je jeden z největších favoritů na Ligu mistrů. Ale proste je to Liga majstrov, je to akože náročná súťaž, stať sa môže hocičo. Jedna červená karta v semifinále, v štvrťfinále a je vlastne kľudne môže byť rozhodnuté. Čiže ono, súhlasím, že Bayern je najväčší favorit, je jeden z najväčších favoritov, ale vieme, že je to nevyspytateľná súťaž. Videli sme minulého roku v semifinále Lyon, Lipsko, to sú týmy, ktoré by tam človek neočakával a boli tam. Samozrejme zaslúženie môžeme povedať, ale asi by to nikto nečakal. Štepan, ako by si ty zhodnotil sezónu, ak by bola iba tá liga. Pretože v hraje už iba Liga majstrov a to je proste náročná súťaž. Ja bych ji zhodnotil dobře, kdyby byl jeden pohár a bylo by to Liga mistrů. Jo, pak by mi nevadilo ani kdyby jsme skončili druhý za Lipskem. Jo, takže pro mě bude úspěšná sezóna, když obájíme titul, protože je málo kdy se stane, že ten tým je takhle stabilní a že je furt nenasycený, což mi přijde u Bayernu, u Lewandowskiho, že ten tým jako Liverpool, o tom se to říká, že jo, tam vlastně bývalí hráči, Keane, Roy Keane a tak, napadají Kloppa a spol, že vlastně vyhráli ligu a že tam nevidějí ten drive, co byl v minulý sezóně. A já ten drive u Bayernu, i přesto, že nevyhrál nad Bielefeldem, jakoby vidím, že furt ten tým je hodně chce. A já totiž, pro mě nejhorší, když se nevyhraje sezóna, která cítím, že se dala vyhrát. Jo. A my jsme tu šňůru těch vítězství mohli mít na přelomu tisíciletí, kde jsme 99 prohráli. Vlastně to smolný finále s Manchesterem. Yes. Sheringham a Solskjær. Že smolné, to byla jasná dominancia. No tak, to bylo suverénní. Jako, smolné. Jsme přejeli. 2001 jsme konečně porazili Valencii. 2002 jsme třikrát porazili Real Madrid, z toho dvakrát 4-1, 4-2 a 2-1 a přesto to vyhrál Real Madrid. Takže to byly 3-4 roky, které se měly dávat, že to byla éra Bayernu, ale je to éra Realu Madrid. Jo, počítají se vítězství. Pak to sami jsme měli 2012 doma prohraný finále s Chelsea. 2010 to jsme tak dominantní nebyli, to jsme prohráli s Interem, s Mourinhem. A 2013 jsme konečně vyhráli, takže tam bylo zase 2-12, 2-13, mohli jsme mít dva tituly po sobě, první obhájci jsme mohli být. A teď cítím, že znova je tady období, kdy my můžeme ten titul obhájit a klidně vyhrát i další rok, když tam zůstane, si myslím, základ je Flick.
A to, jak se dostaneme k té odměně, jaký mladí hráči tam přišli, tak když se podíváme, jak vypadá Real Madrid, tak vypadá Barcelona před 5 rokama největší konkurenti, tak tady zůstává hegemon z Anglie, vypadalo, že tam bude Liverpool, ale ten to tam teď není, takže to je City. Takže my vlastně máme jediného konkurenta City a já bych hrozně rád toho Guardiolu sundal už třeba ve čtvrtfinále, jo? Protože on je hrozně vtipný, jak ten Guardiola vypadává, brzo my jsme City už tenkrát, když tam nebyl Guardiola, jsem mu neměl rád jako umělej klub. Paříž, vlastně City bych řekl, že jsou pro mě nejhnusnější kluby. A tenkrát tam trénoval Pellegrini, my jsme jednou nepustili ze skupiny, pak tam přišel Guardiola, takže ten klub se dostal na úplný strop nechutenství mýho. A vlastně zase dvakrát vypad a vypad hrozně brzo, že jo, semifinále, čtvrtfinále, tak pojďme ho vyřadit znova ve čtvrtfinále. A v Itálii se zpívá na Juventus Turín No come mai, no come mai, la Champions League, no, no, no na větší mai. A to bychom mohli zpívat my na Guardiolu a na City. Ty nikdy tu ligu mistrů nevyhraješ. Nevyhraješ Guardiola. No, Barcelona to už je zapomenuto, tam to vyhrál Messi a to už je pravěk, jo, to už je 10 let, co to tam vyhrál. Ale šel do Bayernu, aby vyhrával tituly v Lize mistrů, on nešel do Bayernu, aby vyhrál tituly v Bundeslize, to jsme nepotřebovali Guardiolu. 3 roky se nepodařilo a teď už kope 5. sezónu v City, ne? Je to 5. sezóna, to nebo 4. Šestá dokonce. Šestá, ty varu, tak to je 10 let. No come mai Guardiolo, no Champions League, no no la vici mai. Puste si to, dejte si to. No come mai. Jo, a jak zpívá vlastně fanoušci Interu Milan na Juventus Turín. Vlastně na Láciu na ně tohle zpívají, všude na ně zpívají, že nevyhrajou Ligu mistrů. A v klipu běží vlastně všechny zápasy Juventusu, kdy prohráli s Barcelonou, Ronaldo jim dával góla a nejlepší byl, když jim dával góla Wesley Sneijder v Turecku, že jo. Že vlastně Inter Milan vyhrál s Wesley Sneijderem Ligu mistrů, potom přestoupil do Turecka a vlastně seknul a dal jim góla i v Champions League proti Galatasaray, že jo, nebo kde hrál Galatasaray? Galatasaray. Jo, takže tohle to se mně líbí a zpívám si tohle a myslím vždycky na Pepka, jak se mu zase nezadaří. Na Pepka. Veríme, že Bayern dostane Manchester City. Je to prakticky jedno, v akej fáze Ligy majstrov, ale ja by som si to veľmi užil. Jo, jo. Vás randa, no. Je to tak. Mimochodom, ešte Luky, ideme teda na tie posily, s čím sa ešte často akože stretávam na sociálnych sieťach, je to, že vlastne, či Bayern Mníchov skutočne akože posilnil, pretože veľa ľudí mi píše alebo píše po internetoch alebo priamo mne, že vlastne mali sme Coutinha, miesto toho tam vlastne nemáme, dá sa povedať, že nikoho, niekto povie Musialu. Mali sme, prišiel Čupo napríklad, ja neviem, napravo hral veľmi dobre Pavard, teraz hrá Pavard zle, prišiel Bounassar, ten hraje katastrofálne. Že či vlastne, bol tam Perišič, ktorý hral veľmi dobre, prišiel Košta, ten nehraje až tak dobre. Že či podľa teba vlastne Bayern posilnil? Vzhledem tomu, že prišiel Sané, tak jo. A myslíš, že sú tie výkony Saného tak dobre? Protože to je taková další věc, kterou budeme rozoberat, že či jsou jeho výkony až tak dobré. Ne úplně tak suverénní, ale musíme furt koukat na to, že byl rok out, že jo. Ale za mě, když jsem ho viděl, tak ve většině zápasů se mi líbil. Ale nemá takový čísla, jaký jsem očekával. Mm. Ale já bych to jako tomu i trochu přičítal toho, že jsem ho několikrát viděl na pravý straně. A za mě jako Sané vpravo je prostě poloviční. Mm-hmm. Zas Koman hraje výborně na levo. Je to tak, no, ale... Ne, jako já osobně bych chtěl jako Saného, pokud si ze Saného dostanu maximum, tak by mě hrál podle mě klasicky jako levý křídlo. Ale jinak takhle, ty ostatní hráči, kteří přišli, tak určitě jako nějak velký jako dojem neudělali, že jo. Mm-hmm. Podle mě, ale zase máš tam mladý kluky, máš tam právě toho Musialu, kterýho minulý rok jsme jako skoro vlastně neviděli, nebo možná vůbec nehrál, nevím, jestli odehrál nějaký úplný minimum, ale letos jsme ho už několikrát viděli a my i co jsme koukali na streamu, co jsme ho viděli, tak hrál jako skvěle, že jo. Mm-hmm. Takže odešel vlastně i Thiago, že no, to se jak nemůže zapomínat, ta další jako klíčový hráč. Na toho jsem takže, zabudl vlastně. No a já si jako spíš myslím, že je to jako oslabení oproti minulýmu roku. Protože když se podívá, že měl jsi tam Thiaga, Perišiče, kdo ještě odešel? Coutinho.
Coutinho to moc jako, ale OK, na lavičku v pohodě. Teraz tam, tak... teraz tam místo něho vlastně je nikto, ak se vezmeme, no, respektive vytěhal se musí, ale. Jo. No a ono jde hlavně o to, že právě ty hráči jako Čupo, Sár a tak, tak se úplně jako neprosadili, nebo spíš vůbec. A vlastně to ten istý případ je Košta, který nie je ani, podle mě, ani polovičný Perišič, ale respektive možno polovičný. Čiže z globálu, ak by si to zhodnotil nějako? No, tak určitě jako měl Bayern minulý rok silnější kádr a tím, co udělal v létě, tak jako je to spíš oslabení než posílení, pokud bych si měl vybrat. Vojta, ako to vnímáš tyto všeobecně? Nemusíme jít po nějakých individuálních výkonoch, ale keď se pozrieme na ty odchody Tiaga, Coutinha a tak a vlastně ty příchody místo toho, že ten tým, že ako by si to vlastně zhodnotil to celkové posilňovanie, či to bolo vlastně posílenie, respektíve je to posilnenie, ale možno s nějakou vidinou do budoucna, alebo ako? No, spíš než posilní, tak to vidím jako snahu zalepit ty díry po těch hráčích, kteří odešli. Jo, Thiago, který odešel, tak místo něj vlastně přišel Marc Roca ze Spanělu, což byl hráč, který ho Bayern chtěl i minulý léto, hodně po něm toužili, kdy Spaniel ještě hrál první ligu, tak ta jeho cenovka byla hodně větší. Konec přišel docela za levno. Hráč, který ještě naplno neukázal svůj potenciál, ale taky to je možná kvůli tomu, že nedostává moc šancí od trenéra. Možná to je tím, že v té záloze asi Flick nechce úplně moc experimentovat, takže ho tam moc ještě nepouští. Za to je teda mimochodem hodně kritický. To je jedna z věcí, jakože, kterou hodně čtu na sociálních sítích, že proč tam nenechá hrát roku, proč tam furt zpět Tolisa. Já nevím, já si myslím, že to je takhle hlavně kvůli tomu, že jak říkám, že Roka ještě asi úplně nezná ten styl Bayernu a je to střed zálohy, velmi důležitý post. Takže proto ho tam možná tak neposílá, ale celkově nechci to probírat přestup po přestupu, jestli na to můžeme když tak zabrouzdat potom později, ale celkově ty posily si myslím, že nebyly spíš posily, ale snad, jak jsem říkal, zalepit ty díry po těch hráčích, co odešly, což se podle mě úplně nepodařilo. Příchod pravýho beka to byl taková katastrofa, Bounassar je jeden z nejhorších přestupů momentálně, co jsem viděl. Když už tak mohl přijít na hostování, nechápu, proč to byl nutně přestup hned. Na mě za tolik, takový plat, jaký má na 4 roky, teď jsem mu četl nedávno, že už Bayern přemýšlí o tom, že by ho v létě někam zkusil prodat a už i teď se Bayern opět zajímá o nový pravý beky, protože ta Sár vůbec nezapadl a co se týče dalších nákupů, tak Čupo, no co na to říct, prostě Lord Čupo, no to je jakoby je to takový král. Mím, to se z něho stal takový mím na internetu, takhle na jednu stranu. Teď se budete možná divit, ale četl jsem opět další zprávy z německých deníků, že Bayern si normálně reálně chce prodloužit smlouvu na další rok, protože jsou spokojení nejenom s jeho výkonama, ale i s tím, jak je v kabině, že to je velmi pohodový kluk a to se jim jako líbí. Nevím, jako jestli stačí to, že na 10 minut vždycky přijde za Lewandowského, aby si mohl Leva odfrknout, tak proč ne, jako, ale radši bych tam viděl jiný hráče. Já jsem si v létě přál, aby se vrátil Mandžukić třeba, který nakonec se v zimě usídl zpátky do ACčka, nebo zpátky do Itálie. To si myslím, že byla podle mě lepší volba než Čupo, ale jak říkám, přišel zadarmo, takže asi to nebylo úplně nic drahýho, ale co na to říct, no, je to, ale furt si myslím, že to je lepší přestup než Bounassar. Jako je to smlouva na jeden rok, vždycky může prostě odejít, takže tak, co tam je dál, kdo přišel, no. Douglas Costa, tak to je snad možná ještě, kdyby přišel za peníze, tak je to nejhorší, co se mohlo stát. Ale pokud je to jenom hostovačka, tak jako tady na 92% ho už neuvidíme v letě v Bayernu. To byl ten hráč, který toho nic neukázal. Teď si vzpomenu jednu vtipnou historku, jak on má TikTok a někdo mu tam napsal, ať nedělá TikToky, ať radši hraje. A mu napsal někdo, že je těžký hrát, když je pořád na lavičce, nebo něco takového. Že to je, takhle bych shrnul nějak Kostovo působení v Bayernu. Jo. Teď se navíc zranil, takže má zlomenou kůstku na noze, takže bude několik měsíců mimo. Takže ten taky skončil. Takže abych to shrnul, tak jak říkám, ty náhrady za ty hráče, co odešly, nebyly úplně ideální a nejvíc mě osobně mrzí odchod Perišiče a Tiaga. Ačkoliv třeba Štěpán toho Tiaga moc nemusí, určitě se o tom ještě budeme bavit, tak já ten Tiago neříkám, že nutně chybí v základní sestavě, ale ta rotace třeba potom, jak odpadne na ty 2 měsíce Kimmich, tak to bylo, tam bylo vidět, že my nemáme kým ho nahradit vůbec. Tiago si myslím, že tam by to výborně mohl hrát roli místo Kimmicha. A samozřejmě ještě si můžu dát tak Perišič, to byla taky velká ztráta. Štěpán, ako to vnímáš tak všeobecně, ty posily a odchody, že je to viac
u teba na tej strane tých odchodov, že predsa len tie odchody boli akože silnejšie ako tie príchody, alebo ako to vnímaš tak všeobecne? Ja budu v opozici, ja jakoby chápu to, že vidíte ten Bayern, že teď je horší. To bych řekl, co do formy, že teď nemají formu úplně ideální, ale ta přijde v květnu, v dubnu. Ale celkově ten tým ještě s kouknutím se do příští sezóny posílil. Jo, takže já to beru obráceně než vy. Čím začít? Tam to je strašně moc. Začal bych Tiagem. Tiago, kdyby nám vypadl loni, jakože to bylo po dlouhých letech, co nevypad, tak by to bylo stejně blbý jako s Kimmichem a vlastně to Tiago převedl v Liverpoolu, že jo. Nehrál tam víc než polovinu zápasu a tam, kde nastoupil, po většinou Liverpool prohrál, což teda není, nebudu házet na Tiaga. Ale myslím si, že by u nás mohl stejně vypadnout a místo něj přišel Roka. O roku se zajímaly další top týmy a asi mu chybají. Trvá dlouho, než si zvykne na Německo, ale řekl bych si, že by to mohl být náš, já rád přirovnávám ty hráče. Javi Martinez novej, jo, Martinez odejde, Roka by mu mohl přesně obsadit tu pozici. Potom budu brát peníze, jo, odešel vlastně Coutinho, ten byl úplně zbytečný. Aspoň dal góla tý svý Barceloně a místo něj řekneme, že přišel, i když Bayern už byl, ale Bayern s ním podepsal teď minulý týden smlouvu s Musialou. Takže to beru náhrada Coutinho za Musialu. Jo, Musiala dostal 6 milionů plat, Coutinho bral 13 milionů u nás. Musialu vlastně jsme udělali zadarmo. Musiala dostal tam 6 milionů. 6 milionů. Bude brát, no, až to není oficiální, tak mluvám. Já jsem si i pro tebe, Prážo, připravil, abys to měl, je to 125 tisíc, ty to máš rád v těch eurech, že jo? 125 tisíc euro týdně. Díky, a díky. Takový snadný přepočet, vždycky to vynásob dvěma a přidej nulu. 6 milionů krát 2 je 12 a nula je 120 milionů euro. Tak se hezky přepočítává roční plat. Je to přibližně, je to 52 týdnů, kdyby rok měl 50 týdnů, tak to přesně je takhle, ale dá se z tohohle takhle rychle vypočítat, kolik je ten měsíční plat. Počkej, ale není to úplně nesmyslně nějak moc? 6 milionů je raketa, ne? Je to raketa, ale Upamecano, když podepisoval v Lipsku, no. V 17 letech, když přestupoval z Red Bullu, ze Salzburku, no. Red Bull, tak dostal 4 miliony, jo. To je jenom takový, okay. Proč o tom mluvím, protože Upamecano, já beru i, už ho máme podepsanýho, místo něj odejde Alaba, ale ne, dobře, vrátíme se k letošní sezóně, jo, to bych mluvil zase o příští. Ale říkám, že dlouhodobě ten trend, jaký hráče pustil a jaký přišli, Richards, to je zase do příští sezóny, ale do téhle sezóny přišel Sané a odešel, dejme tomu, Perišič. A nebo největší chyba byla, odešel Perišič, ten bral prostě 10 milionů euro, přišel Kosta, co bere 12 milionů euro. Já do toho rád beru i ty eura, kolik berou, jo. Třeba se s Kostou dohodli, že berou, že mu dá jenom polovinu platu, já nevím, ale myslím si, že ne, že za 12 milionů, takže my jsme vlastně platíme víc za mizerního Kostu. Perišič mohl nastoupit kdykoliv i vlastně je to svým způsobem jiný hráč než tyhle ty rychlostní křídla, co umějí přejít přes hráče, když Kosta ten už dlouho přes hráče nepřešel, tak Perišič tam mohl být i na rohy, že jo, centry parádi, takže to je mínus, jo, Perišič místo Kosty, tam je to prostě špatně. A pak odešel ten Tiago, tam už jsem mluvil o jeho formě nebo o jeho zraněních a místo přišel Roka. Takže když to vezmu dlouhodobě, tak tomu je 31 let, že jo, Tiagovi nebo 30. Prodali jsme ho za 30 milionů euro, za drobný přišel Roka, který bere 3 miliony euro. Jo, já tam rád dávám i to ekonomické hledisko, prostě teď přichází blbá doba a kdyby Bayern nevyhrál Ligu mistrů, tak jsme ve ztrátě. Jiný roky Bayernu bylo plus 30 milionů euro. Jo, 30 milionů euro v tom, co ten klub generuje za tržby a náklady, je kapka v moři. Takže my jsme se furt pohybovali de facto na hranici černých červených čísel a jenom protože jsme vyhráli Ligu mistrů, jsme v plusu a to, co se stane s finanční krizi, to, co přijde po covidu, nezaměstnanost všude v Číně budou klesat i odkupy televizních práv pro Premier League, asi taky málo pro Bundesligu určitě, tak já jsem rád, že odcházejí ty drahý hráči, kteří ještě byli u nás na hostování a místo toho přišel 25 let Sané, Richards, to jsme teď dali do Hoffenheimu, toho Christa Richardse Američana, přišel Roka, 23 let, Kouassi, jsme vykoupili Paříž, 18 letej, ale dobře,
budeme brát to, co bylo na hřišti. Takže nám přišel extrémní hráč Sané, všichni po něm volali, mohl přijít za 120 milionů euro. Zranil se, přišel jenom za 45 milionů euro. Takže když vezmu základní sestavu, odešel Kimmich, přišel Sané, beru, že my nejsme horší než v loňskou sezónu. Když se ten Sané chytne a bude hrát z poloviny to, co umí, tak a forma bude gradovat, tak v tom dubnu budeme lepší ještě než loni. Mm-hmm. S Musialou místo Coutinha. To vezmu ty hráči, co můžou jít do plochu. Když odehraje Musiala svůj top zápas a Sané odehraje svůj top zápas a bude chybět Kimmich, tak jsme prostě lepší než loni. Mm-hmm. Chlapci, nějaký tento na to nějaký názor, možno opozičný, a ještě taká vec k tomu, že čo sa týka tej formy tých hráčov, tak zaujímavá je možno vec, že práve tí hráči, ktorým sa možno až tak nedarí, tak vlastne Sar prišiel 5. októbra, to je vlastne posledný deň prestupáku, Čupo tiež prišiel 5. Košta prišiel tiež 5. Či to vlastne neboli také tie klasické panic buy, že proste zrazu zistíme, že tá šírka kádru nie je optimálna a tak ideme potom, kto je voľný. Ja neviem, že Roka je zlý futbalista. Ja už 2 roky v Espanole o ňom viem a už sa o ňom rozpráva a podobne, ale či predsa, či to Bayern možno trošku neprekaučoval práve týmto? Yeah. Jestli môžu? Mm-hmm. Myslím si, že z části jo, protože ja osobně to vidím stejně, že pokud se nakupuje na poslední chvíli, tak to není vůbec dobře. Takže ty posty jsme mohli řešit už mnohem dřív toho pravýho beka, jsme věděli, že potřebujeme posílit. A jako Sár přišel poslední den, protože nevyšel Serginho Dest, který nám vyfukla Barcelona. A nevyšel ani tady Klementy z Brightonu, tak prostě jsme sáhli po nějakým týpkovi z Marseille, který ho asi byla jako úplně poslední možnost a byl k mání. Ale jak říkal, souhlasím si s Štěpánem v tom, že ty nákupy byly, my jsme začali výborně, my jsme přitáhli Kouassiho, který byl zadarmo, úplně super talent, který ho hypoval Tuchel, že jeden z nejlepších teenagerů, který ho viděl. Pak přišel zadarmo do Bayernu, koupili jsme Saného, dostali jsme Nibla, to byl výborný začátek a říkal jsem si, že po dlouhé době budu hodně spokojený s tím přestupákem a pak jsme na 2 měsíce přestal Hasan, jakoby vůbec nedělal svou práci a najednou na poslední týden začaly spekulace nejdřív o Hudson Odoi na poslední chvíli, že s ním vyjedat z Chelsea, to nakonec taky nevyšlo a nakonec to teda bylo ten úplně poslední chvíli, takže myslím si, že celkově určitě to nebylo nejhorší přestupový období, ale ty posty, které jsme potřebovali nutně posílit, což byl backup winger, což je teda Costa a backup pravý back se mohli řešit dřív. Takhle bych to zhrnul. A ještě vlastně backup striker Choupo-Moting. Backup striker, tam byl ještě Zirkzee v tu dobu, takže to bylo taky takový, že Zirkzee odešel vlastně v zimě, takže ten... A tak zjavně s ním asi nerátali, když přišel ten Choupo. Nejspíš tak, asi jo. Mm-hmm. Luky, čo ty a tyto panic buy na konci přestupáku? Že môže to mať nejaký vplyv možno na ten Bayern, že týchto hráčov možno fakt boli ako posledné možnosti, tak ich vzali posledný deň toho prestupáku a že tá výkonnosť možno u tých hráčov nie je taká, aká by sme chceli. Košta, Čupo, Sar, Roku nechcem hodnotiť, ten ešte akože mladý a veľa toho neodohral. Jo, inak ja inak ešte som sa chtiel vrátiť k tomu, co říkal Štěpán. Co sa týče tých... toho ekonomického hlediska, tak to je jako úplně pravda. Právě mně se líbí tohle uvažování Bayernu. Nějaký komentátor na Orange sice říkal, že bychom se měli učit jak od Bayernu, tak od Juventusu. Já bych se radši učil jenom od Bayernu, od Juventusu bych se moc neučil. Mm. Co se týče jako přestupové politiky a tak. Souhlasím. Ale co se týče Bayernu, tak 100%, protože odešli právě ty hráči, který dostávali jako kotel velký platy. A přišli mladí perspektivnější fotbalisti a právě hráči jako i Coutinho, i ten Perišič dostával relativně jako velký plat. A takže tohle se mi jako líbí a tohle je určitě cesta, kterou si myslím, že by Bayern měl jít. Naopak, co určitě ne, tak jsou právě ty panic buy. Jako Čupo je král, já ho miluju, prostě Čupo musí vyhrát jednou ligu mistrů, takže doufám, že se to letos Bayernu podaří, aby Čupo mohl jí získat. Takže jako vidět Čupa s pohárem Ligy mistrů, to jako jsem fakt viděl všechno. Ale byly to prostě úplný jako zbytečný panic buy v poslední vlastně den, ale to je už i to... Takhle, my jsme to nechtěli úplně jako kritizovat, protože nikdy nevíš, co se s tím hráčem stane a tak dále, ale bylo to úplně na poslední chvíli. A i u toho Sara jako šílený plat, že ho tam klidně mohl přijít na roční hostování, úplně v pohodě s opcí, že jo. Klidně i s povinnou opcí za určitý počet zápasů, pokud by odehrál. Jo, ani bych se nebránil tomu, že pokud by odehrál určitý počet zápasů, klidně i s povinnou opcí. Ale
ale určitě nejsem fanoušek těchto nákupů na poslední chvíli, to vidíme furt ve fotbale, že vždycky nikoho si ti nepodaří koupit a teďka najednou máš poslední týden a všichni začnou plašit. No ne ani poslední týden, poslední tři dny přestupáku a všichni najednou začnou plašit, všichni začnou bláznit a potřebujeme někoho koupit, protože potřebujeme tady něco říct vedení, něco říct fanouškům a je to jako šílený zmatek. Viděli jsme to v, nevím, jestli jste viděli seriál o Sunderlandu, ale to je totální důkaz toho, proč je ten klub v úplných sračkách. To je prostě, jako já nechápu, jak ten sportovní ředitel vůbec ty vole mohl souhlasit s tím natáčením, protože z toho vyšel jak úplný blbec, který tomu vůbec nerozumí. A to je, nechci to samozřejmě Bayern přirovnávat k Sunderlandu, ale tyhle ty tři panic buye v závěru, tak je něco, co se právě ve fotbale děje a prakticky skoro nikdy to není pozitivní. Já si nepamatuju, kdy naposledy nějaký panic buy byl jako pozitivní. Mm-hmm. Takže s tímhle jako určitě nejsem, ale já to beru tak, že prostě byl to takový výstřel jako do tmy, že za mě Bayern má dlouhodobě jako jednu z nejlepších, pokud ne úplně nejlepší přestupovou politiku. A tohle byl takový jako úlet, že možná i co se týče covidu nechtěli riskovat nějaký nákupy, nechtěli zbytečně utrácet, tak šli po hráčích, který jsou zadarmo. Je, takhle, když už berete hráče, jako je třeba Čupo nebo ten Sár, já jsem spíš proto, že by měli, když už to nejsou fotbalisti, který ten tým nějakým způsobem posunou, tak si myslím, že by, nebo já jsem zastáncem toho, že by měli dostávat spíš šanci hráči z akademie. Takže by nemusel vůbec přicházet Čupo a mohl víc šancí dostat ten Zirkzy. Nevím, jestli má někoho Bayern na pravém beku, ale nemusel přicházet Sar a mohl dostat šanci někdo jako takovej. Ale nakupovat tyhle hráče do šířky, který prakticky si stejně nezahrajou a vlastně ani nebyli nějak předem jako vyskautovaný, protože to bylo úplně na poslední chvíli, tak to úplně nejsem toho fanoušek. Mhm. Tak možno skautovaní boli, že mali asi u nich nejaké záznamy, že v nejakom poradovníku boli, ale asi, asi neboli v tých popredných priečkách. Inak čo sa týka tých no poď Vojta, kľudne, môžem to povedať. Myslím, že ten rok, akoby o tom jenom bych řekl, že to skautovali dílem, co to by doplnit. Roku jsem nemyslel, roku ne, jsem do tohle vůbec jmenoval. Já jsem myslel Sara Čupa a Douglas, jinak Vojta se, teda Štěpán se hlásí, tak povídej. Vehementně se hlásíme. Protože jsem zapomněl ještě se vrátit, tak jsem měl dlouhý monolog právě že k Choupo-Motingovi a k Sarovi. Kosta jsem řekl, to byl přešlap, tam se dalo za 8 milionů koupit Perišić a byli jsme spokojení s křídlama a teď Choupo-Moting. Nelíbilo se mi, že k nám nebyl jsem z toho rozrušený. Že k nám jako by, vůbec jsem to nechápal, jo, vy jste to docela hejtovali vlastně v každém západě, bo jste se z něj tak dělali srandu, zároveň vás baví a tak, já jsem to schopný pochopit, ale teď se na to koukám jinak a myslím si, že tam může být i prvek Lewandowski, protože Lewandowski dost si myslím povídá do toho, kdo by mohl být jeho náhrada. Kdysi to byl Sandro Wagner, kdy Lewandowski si zároveň stěžoval, že nemá nikoho, kdo by za něj zaskočil, aby si odpočinul. A když přišel Sandro Wagner, tak zase byl problém, že Wagner chtěl hrát víc. A myslím si, že Choupo-Moting je úplnej, přesně jak říkal Vojta na začátku, je to i žolík do kabiny. Řekneme to, je to takovej i štístko pro ně, šmicr a asi nedělá vůbec žádný problémy. Ale a myslím si, že to je i posila pro Lewandowskiho. Ale mohli bychom tady hodně přešlápnout v tom, že když se nám Lewandowski zraní, tak Choupo-Moting ho ani náhodou nenahradí. Jo. Takže já si myslím, že to je vysněná prosila i pro Levu, že ho nebude ohrožovat, že mu nebude brát góly, na který Leva prostě jede jako Ronaldo. Ten prostě chce taky sbírat rekordy. Tak proto je tam Choupo-Moting. A jestli v kabině je s ním prdel a nedělá problémy, nevadí mu, že za 20 zápasů si nezahraje nebo naskočí na 5 minut, tak je to pro ně ideální dílek do toho pucle. Takže to jsem chtěl k tomu Choupo-Motingovi, kde jsem nechápal, že přišel a teď, když se na to koukám už trošku jakoby s nadhledem nebo později, tak si říkám, dobrý, asi to bylo hodně pro Levu. No a ještě Štěpáne, nedal bys radši šanci tomu Zirkzimu, protože ten taky nebude očekávat nějak velký jako prostor? To je možná ten prvek, který my nevidíme. My nevíme, co to je za charakterový hráče, jo. On Zirkzy nastoupil loni na 3 zápasy a de facto v každém dal góla. Možná i on je z těch hráčů, že si zaslouží tu placku za ten titul, protože kdyby do těch zápasů on nenastoupil a nedal během 10 minut 2 góly, kdy otočil, tak bychom titul už asi těžko dohnali. Jo?
Furt jsme byli na dostřel Lipsku a tak. A já myslím, že se tam něco muselo stát, protože on uměl skvěle převzat balón, z první dát gól. Já jsem to přirovnával Bergkampovi, jo, ty góly, co dával. Jo, to jednou nohou si míč připravil a hned okamžitě střílel. Takhle dal dva góly a nechápal jsem, že odešel. Ale třeba tam je něco takového, že může dělat zle v kabině, to my prostě nevidíme. Jo, ten car má plat 1,9 milionu, jo. To je vlastně skoro nejnižší plat v Mnichově. A koukal jsem, že šel za 10 milionů do Bayernu a chtělo ho Atletico, chtělo Leverkusen, chtělo West Ham. De facto bylo spousta týmů, co čekalo, že mu za rok končí smlouva. A asi se o něj rozjela bitka jako takovej druhej back. A jestli vy nemáte rádi Pavarda, já s ním jednou mám problém, pak bych mu zase věřil, oni s tím Sarem počítali asi čistě jako na druhý místo. No. I když mě se hraje mizerně, je to strašný, je to propad, ale chápu, poslední den, kdy ho za těch 10 milionů kupovali, protože si třeba říkali, že ho stejně za 5 milionů nebo za 8 z peněžej, jo, když tak další sezónu. Prostě byl to nákup na poslední chvíli, mně se nelíbí, ale jakoby chápu ho a chci říct, že to nebylo úplně, že by ho nikdo nechtěl, že do něj byla docela vřava od toho hráče na trhu, když mu končila smlouva a všichni věděli, že neprodlouží. Mm-hmm. Inak, čo sa týka toho Zirkzyho, tam môžeme trošku ešte zakotviť, tak ja som čítal nejaké, samozrejme, že to sú iba špekulácie, že dosť sa vlastne spochybňovala nejaká jeho morálka, práca na tréningu a podobne. Neviem, Vojta, ty máš nejaké informácie, ale ja som sa k tomuto dočítal, že aj písali mi to ľudia, že vlastne aj kvôli tomu vlastne nedostal ten priestor, že mal tam nejaké práve problémy. Ale neviem, či to je nejako potvrdené, alebo... Něco jsem samozřejmě četl, těžko říct, jak moc to je založený na pravdě, ale, pardon, ale jak říkám, přesně jak říkal Štěpán, pokud to Čupovi nevadí, když se vrátím tomu Čupovi a ještě pokud bych měl srovnat Čupa s tím Zirkzym, tak Zirkzy podle mě možná, přesně jak říkal Štěpán oproti Čupovi, chtěl možná hrát častěji, chtěl víc ukázat a prostě Levan není takový, že by nechal Bundesligu, když může, tak by vynechal zápas, to určitě ne. A proto asi přišlo to hostování do té Parmy. Možná by mohl odejít už v létě, nevím, proč tam ten půl rok zůstával v tom Bayernu, měl odejít už v létě, když už přišel Čupo, ale... Údajně odmítl hosťovačku. Údajně odmítl, možná čekal, že dostane víc šancí, ale kriticky já se musím říct, že do zápasu, do kterých nastoupil tuhle sezónu, neberu tu minulou, minulou sezónu opravdu nám vyhrál dva zápasy, kdy dal klíčový góly, tak tuhle sezónu byl absolutně neviditelný, dostal několikrát šanci v zápase, dokonce i v základu, ale tam nebyl vidět vůbec. Takže doufám, že se rozstřílí v Parmě a že se vrátí, protože ta opce myslím, že není stanovená, pokud se nepletu. Já jsem zaštítal, že je stanovená na 15 milionů. Tak možná 15, jo, máš pravdu, já si opletu s Richardsem, ten tam není stanovená opce. Mm-hmm. Takže doufám, že se ale vrátí, uvidíme. A pokud by to bylo 15 milionů za hráče, který je myslím z akademie, pokud se nepletu, tak by to bylo taky super. Ale jak říkám, proto si myslím, že tam bude nějaký faktor toho, že asi nebyl úplně takový pohodový s tím, že nemá možná vytížen, že nemá takovou vytíženost, jakou by si přál. A pokud se vrátím ještě tomu Sárovi, tak nevím, odkud Štěpán máš ty čísla s těma platama. Já teda nevím, ale já jsem četl, že bude docela hodně. Že bere snad top 10 v klubu. Že bude fakt jako maso. Takže fakt jako nevím, jak říkám, já to nevím přesně, jak ty stránky těch je hodně, ale vím, že ten plat je docela vysoký. Že bere momentálně třeba... No? Já mám na 16. místě. 2 miliony euro. Akorát to mám možná v čistým. Tak možná, tak já teď nevím přesně, ale vím, že těch stránek je víc a četl jsem ty částky rozdílný, ale vím, že to bylo na jedné stránce nebo dvou jsem četl, že má docela jako vysokou částku, ale to už je jedno, to je detail. Já zkusím si a já pozrieť z těch svojich, že či něco nájdem. Bona, sar. No já ho tu ani nemám popravdě v tejto. A zkusím ještě na tejto. Nenašlo, že má tiež maličký plat. Práve tú sumu, čo povedal Štepán, nejaké 2 milióny ročne. Takže to mě trošku uklidňuje. Pro mě byl stejně mizerný hráč, jako je Sar Rafinha, ale toho Guardiola stavěl dva roky na tom pravém beku a nejlepšího pravýho beka Láma dával na střed. Takže že Sar jenom sedí, není pro mě tak strašný, jako že Rafinha tam 3 roky hrál na tom pravém beku. Mhm. Mm-hmm. A bral asi 8 milionů euro, jo, ten Rafinha. Mm-hmm.
ten měl, nebo 6 až 8, ten měl docela dost peněz. Čiže dá sa povedať, že tie menšie nákupy, Koštu, Sara, Čupomotinga sme nejako aj Marka Roku, dá sa povedať, že možno aj prebrali. Ale poďme k tomu teda tomu Sanému, Luky. 1000 minus v Bundeslíge po ťažkom zranení 6 plus 4. Určite to nie je zlé, dokonca má lepšie čísla ako Gnabry. Ale predsa len asi sme čakali trošku viacej, respektíve mohli sme čakať viacej, keď bol po tom náročnom zranení, kde vlastne celý rok nehral? Jo. Jako určitě jo, určitě jo. Na druhou stranu je to akceptovatelný. Ta forma podle mě bude gradovat postupně. Víš, že je to furt první rok po tom zranění, ale na druhou stranu za mě to byl takový gamble, že prostě buď se vrátí do té formy, kterou měl v City, kde byl za mě fakt jako jeden z nejlepších křídel na světě, nebo to bude úplný propadák. A ono se nestalo se ani jedno, takže já věřím tomu, že třeba tahle sezóna, přestože není úplně špatná, tak bude jeho nejhorší v Bayernu, ale že ty další už půjde jenom nahoru. On se rozehraje a on prostě individuálně, a já to hodně i přičítám tomu, že nehraje prostě jenom na levý straně. Prostě snažit se ze Saného dělat hráče, který si to tahá do středu a zakončuje, to není on. Sané prostě není to on, on to je typ hráče, který ti veme míč, uteče po léně, nacentruje, veme míč a on tohle udělat 10krát za zápas, ale vás toho dá 5 gólů. Mm-hmm. Ale zatím to nemůžeme asi hodnotit nějak vysloveně jako průser, skôr to má nasmerované k tomu, že vlastně se nebude tým rozdělovým hráčem, protože má 6 plus 4 za 1000 minut, čiže vlastně každých 100 minut má bod, to vůbec není zlé, keď to takto spriemerujeme. Yes. Ale asi prostě ten Sané, keď si prostě pověš Sané z Manchesteru City, tak si představíš ty čísla a celkovo ty herné výkony někde úplně jinde. Určitě, určitě. Ale já bych ho fakt pro mě jako klíčový, že nehraje na té levé straně. Že v momentě, kdyby dostal jako dlouhodobě šanci, tak ne, že by se točili během zápasu a tak, ale že by fakt byl na tom levém křídle, tak já si myslím, že Leva by z toho taky extrémně těžil. Mm-hmm. Na druhou stranu, jak Koman hraje vynikajúco nalevo, tak nemáš důvod to asi měnit. Částečně ne, ale no, jo. A asi jakoby spíš jako ne, no. Okay, budeme pozorovat vysloveně na to, co pasuje Bayernu. No jasně, ale když se podíváš, kámo, tak třeba Sané má 7 plus 7, jo. To je u něj jako totálně jako neobvyklý, jako ve všech soutěžích. Že on prostě, já se schválně podívám na ty předchozí, ale podle mě já ho mám zafixovanýho, takže on měl vždycky mnohem víc asistencí než gólu. Mm-hmm. Já se schválně podívám, jak na tom byl v City ty nejlepší jako roky. Ale jo, tu nejlepší sezónu měl, takže tady 17, 18, 19, no, měl 14 plus 19, měl tu nejlepší sezónu v City, no. Mm-hmm. A to byla ta sezóna, kdy právě Sterling dával hrozně moc gólů. A právě sezónu, po práci Saného. Sezónu, jo, no právě. A tu další sezónu potom měl, tam už dál i ranec gólů, no. Tam měl teda 16 plus 18. Mm-hmm. Takže jako, ale dával i v tom City jako tolik gólů, jako ranec gólů, no. Ale spíš si stejně myslím, že když, že on na té levé straně je prostě efektivnější, no. Takže to je pro mě vlastně asi větší problém. Mm-hmm. Vojta, jako ty vnímáš Saného výkony, sklamanie, nesklamanie, čakal si možno takýto rozbeh? A potom ještě taká podotázka, keďže sleduješ fakt každý zápas Bayernu, my to máme tak, ja to mám osobne tak na striedačku, že možno každý druhý týždeň, tak dosť často sa rieši jeho work rate. Respektíve, ani nie možno to, že nepresuje, pretože čísla hovoria niečo úplne iné, presuje veda a podobne, ale skôr možno také tie návraty do defenzívy a podobné veci. Že ako toto ty vnímaš, pretože to je vec, ktorá sa pri Saném vlastne objavuje veľmi často a často mu to vlastne fanúšikovia Bayernu možno aj vyčítajú. Tak Sané určitě výborný nákup Bayernu za takovou cenu, takový hráč, to si musíme zaprvé uvědomit, tak, jaký to hráč byl ještě předtím, než se zranil. Na to hodně lidí zapomíná, ale na druhou stranu, to, že nehraje teď tak, jak hrál v City, já si myslím, jak říkám, byl zraněný na celý rok a osobně k němu jako přistupuju, takže mu dávám čas, jako neočekávám od něj, že bude teď pálit tak, jako pál v City před dvěma lety, jo. Ale takže abych to shrnul, nejsem s ním úplně, jako že bych byl zklamaný to vůbec, ale na druhou stranu, co mi na něm trošku vadí, a to závisí od toho workrateu, tak to je to, že on
není takovej pracovitý, nebo jak nemám to říct, ne, že by nepresoval, ale pokud ztratí míč, tak rozhodí rukama a okamžitě ne, že by se vrátil. Jo. Tohle se mi třeba líbí na Gnabrym o hodně víc. Gnabry ztratí míč a je schopný 20 metrů sprintovat zpátky a skluzem ho vybojovat zpátky. A to si myslím, což je jeden z důvodů, proč třeba Gnabry je v sestavě momentální sezónu častěji než Sané, ačkoliv čísla má podobný, ba i horší než Sané. Mm-hmm. Ale v tomhle Flick hodně věří a nejenom věří, ale je pro ten tým přínosnější, aspoň v tomhle. Ale co se týče Saného, tak ty čísla na to, jak dlouho chyběl 7 plus 7 za celou sezonu, není to nejhorší, ale přesně jak říkala Práža, očekávám, že se zvedne, že tohle bude jeho nejhorší sezona v Bayernu. Doufám v to, co je takový... Nejhorší, si myslel, ne? Nejhorší jsem říkal. Jo, zní to nejlepší. A ne, nejhorší. Co by bylo takový, co bylo taky usměrný, když přicházel v létě, tak si všichni říkali, tak teď budeme mít tu úplně superovou dvojku Gnabry Sané, to bude úplně nezastavitelný stroj. No a najednou Kingsley Coman dal gól v Lize mistrů ve finále, znal se z něho druhý Mbappé, jede úplný bomby. Coman je fakt jako, Coman je náš nejlepší winger momentálně, to je neskutečný výkon, předvádí a musím se zaklepat tady o stůl a o zuby, že doufám, že se nezraní zase. Že nebude nějaký dlouhodobý zranění, že by sám si zase něco udělal s kolenem, nebo vždycky si dokáže zranit sám na rok, takže to doufám, že se nestane a Coman momentálně tahá a přes něho se na tu levou stranu Sané určitě momentálně nemůže dostat. Jak říkám, s Gnabrym to má takhle, že Gnabry dostává víc příležitostí právě kvůli tomu, že je podle mě pracovitější. Ale určitě budoucnost Bayernu Sané. Štěpán, ako to vidíš ty do Sané, je to tvoja šálka kávy, tento futbalista, ako si s ním vlastně spokojný? Myslím si, že musí líst hodně trenérům na nervy. Jo? On s ním měl problém i Guardiola. A teďkon si myslím, že Flick taky, že vlastně chce po něm věci, co nedělá. Jo? Bylo to vidět, že vlastně nenastoupil v základu, střídal a Flick ho zase stáhnul. Jo? Takže to je pro hráče strašná potupa. A takže si myslím, že přesto, že mu tam říká, co má dělat, tak to prostě Sanému jde pomalu. Jo? A vlastně tyhle ty problémy s disciplínou, co se týče asi, co má dělat na hřišti, tak to úplně nedodržuje. Jo? Takže já když vidím, mi se zdá, že tam vždycky chybí půl sekundy, že se má rozeběhnout dozadu a bránit. Jo? Než mu to jakoby přeskočí, že má nějaký pokyny a vyšel dozadu. Že... A pak mě ještě na něm vadí ten výraz v obliči, jo, jako a to si myslím, že ten trenérům, já mám rád Millera, jo, že prostě žije s tím týmem, jo, a ten Sané mi přijde, že je hrozně zahleděný jakoby do sebe, je to na něm jakoby, je to na něm vidět, ale skvělá posila marketingově pro mladý lidi, pro prostě kluků, kterým je 10-12 let, co milují Ronalda, Messiho a teď prostě tak Sané je oblíbený a má strašný potenciál, jako jo, já věřím, že se to ukáže, ale teď je to prostě slabý, no. Mm-hmm. Luky, možná taková otázka teda na těba, že... Ještě přidám, můžu jenom přidat, jasné. Se k tomu nemusím vracet. Má pravdu Práža, že by měl možná dostat víc přežitostí na levý straně a myslím si, že by mohli s tím Comanem víc přebíhat, jo, já tam nevidím nutnost, aby jakoby byl takovou minutáž Coman nalevo. Jestli to je pro oba dva Flek, tak prostě by tam mohli víc střídat a jsem klidně proto, že Sané by mohl jako kompromis za to všechno a prostě ta jeho pozice, ta levá strana, tak ať tam těch minut stráví víc, ať se víc točí, jo, Ribéry s Robénem se taky dostočili, tady bych furt čekal, že by se tam mohli postřídávat jakoby na delší čas, no. Mm, že prostě během zápasu, aby se tam měnili. Jo. Mhm. Luky, teraz idem k tebe, že vlastne vieme, že aj Sané stratil to svoje miesto v Manchester City. Môže byť práve možno tá defenzívna časť, respektíve to, že možno to až tak neplní tú defenzívnu stránku, aj ten dôvod, prečo vlastne ho Guardiola prestal dávať hrávať. Sané chcel byť najväčšia hviezda týmu, to samozrejme v City nebolo možné, keď tam máš hráčov ako Kevin De Bruyne, Aguero a podobne. Teraz prišiel do Bayernu a možno si myslí, že on bude tá najväčšia star, alebo je tá najväčšia star, tak možno tú defenzívu trošku vypúšťa? Tak špekulujeme samozrejme. Jasne, ako faktor to byť potenciálne môže, pretože vlastne nic inýho by nenasvedčovalo tomu, že by Sané měl být, nebo že by Sané měl dostávat méně příležitostí ještě tehdy v City. On byl reálně po Kevinovi nejlepší hráč týmu. Mm-hmm. A byl za mě lepší jak Sterling a byl lepší jak Aguero. Nebo důležitější.
Ale potom přišel najednou z ničeho nic, ho prostě Pepek přestal stavět. A dost možná to bylo právě tou defenzivní stránkou. No, to se asi jako nikdy už jako nedozvíme, ale nedivil bych se tomu, kdyby v Bayernu bylo něco podobného, že nevím, jestli to je nutně tím, že si myslí, že je největší hvězda a tak dále, ale spíš možná tím, že tu defenzivu nemá jako tolik v krvi a že nechce se mu možná tolik vracet. A přitom on se jakoby vrací, ale možná pokud se podíváš na čistý čísla, tak prostě tam není žádný problém. A po defenzivní stránce, myslím. Ale když se na to podíváš přímo v tom zápase, tak ne vždycky je to úplně 100%, že on se, jak už říkal Štěpán, že mu to prostě půl sekundy, sekundu trvá. A ono to je často rozhodující, než když nezachytíš náběh toho beka. Takže jako faktor to být určitě může. No. Ale stejně já si myslím, že pokud bys ho dal nalevo, tak jako delší dobu dal bys mu nejenom pozici na levé straně, ale zároveň i důvěru, že mu fakt jako věříš, tak on bude lepší jak Coman. A to vím, že Coman na to hraje skvěle, ale za mě Sané je, jako má potenciál být v klidu, no, lidu ne, ale prostě má potenciál být jako úplně nejlepší levý křídlo na světě. Že on když měl, když hrál v City fakt ten nejlepší fotbal, tak on byl totálně jako nezastavitelný. To fakt byl normálně, byla to úroveň prostě těch úplně nejvíc top jako fotbalistů, co kdyby takhle jinak. Kdyby tu formu, co měl v City, vydržel díl jak rok, tak klidně můžeme se bavit o tom, že prostě bojuje i o zlatý míč. Jako. On tam měl fakt jako nesmyslný čísla úplně a zároveň i ten přínos pro ten tým byl úplně brutální. A co se mi na Sanem nejvíc líbilo, tak on není sobec, ale vůbec. Že on je fakt jako týmový hráč a to jsem na něm vždycky miloval, že on i když je v šanci, tak v City ještě přihrával. On mohl střílet z úhlu, ale ještě tam dával ten centr na zadní tyč a těžil z toho Sterling, který dal půlku gólu do prázdní brány. Takže tohle třeba na Sanem úplně miluju a právě proto, že on vůbec není ten typ, který by si to dával na střelu a pálil to tam jakoby přes obránce, to nemá s Robenem jako nic společného on. On je právě ten typ hráče, který mně přijde, že radši přihraje na ten gol, než ho jako sám dá. A právě proto jako mám prostě problém s tím, že nehraje vlevo. No. Rozumím. A takhle, zase je mi jasný, že on několikrát hrál vlevo a pokud hraje většinu sezóny vpravo a pak ho dáš na dva nebo na jeden zápas doleva, on tam zahraje špatně, tak to neznamená, že víš, že tam nehraje dlouhodobě špatně. Ale za mě to je jako hodně o nějaký důvěři a dlouhodobější šance. No. Lebo vlastně, když jsme sledovali spolu Bayern, když jsme někdy streamovali, teda si nepamětám, kedy presne, tak vlastne Saného sme na ihrisku ani nevideli. Jo, hej, a to hral, myslím, napravo a proste bola to úplná akože fakt katastrofa. Proste Coman bol niekde úplne, ale úplne niekde inde. Čiže toľko bol ten Sané a vlastne ešte možno tak aspoň trošičku, aby sme na to nezabudli. Mám tu aj Nibela, ktorý vlastne prišiel možno s ambíciou, že raz bude chytať. Neuer je proste aktuálny, možno najlepší brankár na svete. Prišiel zadarmo ten Nibel s nejakou možnou ambíciou, šancou, neviem, aktuálne odchytal možno len dva zápasy v pokáli a v Lige majstrov. Že ako to vnímate vy, že toho Nibela? Vnímate ho fakt ako budúcu jednotku týmu? Alebo ako nejaký zbytočný prepich na lavičke, ktorý proste aj tak odíde, lebo bude chcieť chytať? Alebo ho vnímate ako vyslovene dvojku, ktorá prišla ako kapitán Schalke robiť dvojku do Bayernu? Vojta, môžeš ty prvý. No, pro mě to je záhada docela z jeho pozice. Jako, jestli si myslel, že přijde do Bayernu, kde je Neuer a že bude chytat hodně, jestli bude hodně chytat, to jestli si opravdu myslel, tak to nevím. Jak říkám, to záleží na něm. Jestli jemu nevadí, že když byl kapitán v Schalke a měl vytíženost jako každý zápas a najednou přijde do Bayernu, kde musel počítat s tím, že nebude hrát tolik, tak pak v pohodě. Jako, já nemám problém s tím, když máme kvalitního golmana na dvojce, ale z jeho pohledu to upřímně nechápu a jako. Podle mě, pokud Neuer mu vydrží zdraví, tak není problém tady chytat ještě 2-3 roky klidně. A to už je pro něj dlouho, pokud si 2-3 roky nezachytá. A já jsem třeba doufal na začátku sezóny, že bude chytat poháry. Vůbec, Neuer chytá i poháry. Takže on chytal dva zápasy, jednou, když Neuer dostal odpočinek, když jsme jeli do Atletika, do Madridu, když jsme hráli s Atletikem, tak chytal Nibel a pak ještě jeden zápas, teď přesně nespomenu. Myslím si, že mohl odchytat jeden zápas teď. Mohl dostat šanci v Kataru, zrovna se zranil, takže opět měl smůlu. Nevím, kdy se zase dostane do brány a osobně z jeho pohledu to jako nechápu ten krok. Nebo nechápu.
Věřím, že třeba to bral z takového hlediska, že věděl, že tam je nejlepší golman na světě a říkal, že se o něj bude učit, že třeba za 3 roky ho vystřídá, tak v tom případě ano, já nevím, jak ten golman potřebuje tu vytíženost herní, asi to taky hraje určitě roli, asi to nehraje tak velkou roli, jako když je to hráč, ale na druhou stranu, když vy budete 2 roky chytat, tak určitě se to projeví na jeho výkonnosti, takže nevím, přímě nevím. Mě ještě osobně, tak já si pamätám takovou hlášku, myslím, že to byl právě Flick, který tvrdil, že že podle něho nie je šanca, aby vlastně Ter Stegen, kterého radíme do top trojky golmanov, nahradil Neuera v bránke, tak prečo by vlastně ho mal nahradiť Nýbel v Bayerne právě toho Neuera, keď nedokáže ho ani ten Ter Stegen vytlačiť v repre. To je taký jeden point. A ešte ten tvoj osobný pohľad, že ako ho vnímaš, tou kvalitou a všetko, že vyslovanie dvojka alebo hráč, ktorý to podľa teba buď akože má potenciál to prevziať od tie 3 roky, že nie je to dlhá doba, alebo ho vidíš fakt ako hráča, ktorý proste odíde, že zbytočný luxus. Ako tvoj pohľad na toho Nýbela, že ako to s ním bude smerovať? Z toho, co jsem zatím viděl, tak mi nepůsobí, že by byl nějak jako třeba lídr, že by to byl nějaký, nebo že by byl hodně namotivovaný. Ale to jsou moje osobní dojmy z dvou zápasů, když jsem ho viděl. Samozřejmě byl to první zápas za Bayern a druhý, takže ani ta práce nohou třeba nebyla tak dobrá jako u Neuera, to jsem si taky všiml, ale nemůžu soudit. Upřímně zápasy, když hrál v Schalke, tak jsem jich viděl pramálo. Vůbec, jestli jsem viděl 2, takže nemůžu hodnotit, nemůžu soudit a budu doufat, že třeba dostane šanci, ale nemyslím si, že se to stane v krátké budoucnosti. Mm-hmm. Štěpán, ty a Nýbel, je tam pro těma nějaká šance, vidíš ho jako budoucí jednotku Bayernu, alebo skôr ho vidíš jako dlhodobu dvojku po případě hráča, který prostě do 2 rokov zjistí, že asi na toho Neuera nemám a odjde? Do 2 roků, když to zjistí do 2 let, tak už pobalu se bude říkat, že se mu začnou odevírat dveře, takže jestli chce zjišťovat 2 roky ještě, tak je to tak akorát. Mm-hmm. Šel tam, protože jsme netušili, že Manuel se nezraní, že jo. On měl prostě ty 2 sezóny zpátky, byl jí období v Lize mistrů, byl to i faktor Neuer, proč jsme vypadli z Reále, protože u Reich to tam prostě zazdíl. A má tam, už jsme to se bavili o Neuerovi minule v podcastu, já se k tomu rád vrátím, protože já už jsem pak de facto odstoupil z toho, že jsme si s Prážou nemohli dohodnout, jak hraje Neuer nohama. Já jsem pak řekl, dobře, tak ho řadím jakoby s nima na jedno, ale teď se podíváme, co předvádí Alisson, jakože jste říkal, že to je top nohama. A Neuer udělá nějaký jako blbý výběh jednou za 2 sezóny a tak, ale jinak je to prostě třetí stoper, jo. I s tím, jak vlastně se vysouvá na polovinu hřiště klidně, odebírá balóny, ty obránci, když jim někdo uteče, tak ještě to může zastavit Neuer vlastně 30 metrů od brány. Takže Nýbel má toho nejlepšího učitele a ať se s ním pěkně přihrává, jo, ať ho tam učí levou, pravou a já myslím, že golmanům tolik vlak neujíždí jako hráčům, jo, že když jsi záložník a je ti 22 a 2 roky nemáš chytat, tak je to, nemáš hrát, tak je to v prdeli, ale jako tam může chytat do 35, Neuer měl to zdraví. Prostě já myslím, že to není přepych, že to je dobře, že ho máme a rozhodně, kdyby se nám zradil Neuer na nějaký velký zápasy, tak budu spokojenější, klidnější, že tam je Nýbl než ten Ulreich. Mm-hmm. Takže tam potřebujeme takovýhleho hráče. Luky, my jsme Nýbela akože veľakrát rozoberali, potom klidně ještě dopýtaj se ďalej. Len taká otázka na teba, že ten faktor, že prostě brankár nechytá. Podle mě to má osobně velký vplyv. Určitě. Protože na tréninku prostě idú na teba centrované lopty, chytáš ich niečo, ale potom príde ostrý zápas, zrazu zistí, že už na teba tam neútočí, ja neviem, hráč typu Lewandowski, ale zrazu tam máš proti sebe veľkého, silného, ja neviem, Lukakua, ten ťa úplne zvalcuje, ty na to nie si zvyknutý, prostě to tempo je prostě velké, čiže podle mě to vplyv má, ale klidně ještě doplň toto, jo, tvoj názor určitě, na to. A jako 100% to máme, určitě. Golmani musí jako chytat, aby měli právě tu zápasovou praxi. Je pravda, že můžou chytat jako delší dobu, a na druhou stranu ten trend není takový, že by golmani, velká část golmanů chytala, že by bylo 33 a byli na vrcholu. Jo, ten trend je podle mě, nebo je to víc než u hráčů. Na druhou stranu stejně většina golmanů má ten jako pík té kariéry podobný jako fotbalisti, nebo podobný jako hráči v poli. Že většinou to je taky okolo těch 28, 29 a jasný, jsou golmani, který vydrží delší dobu,
Ale stejně, když už ti je 32, 33, tak už se uvažuje o tom, že už si vlastně starý jako golman a už tě chtějí jako nahrazovat. Takže já si myslím, že tam jako takový rozdíl není. Samozřejmě jsou výjimky, jako je třeba Handanovič, ale stejně tak máš výjimku v poli a to je Ibra. Víš, prostě výjimky máš jak v poli, tak... A potom máš hráče jako Casillas například, který v 30 vlastně už byl za vrcholem. Právě. A to stejný teďka na vás, že jo? Na Vasově kolik? 32, 33 a už se řeší, že už je starý a měl by se vyměnit. Víš, takže a řeší se, jestli přijde jako mladý Donnarumma. Jo, takže to nemyslím si, že ty golmani prostě mají o něco delší životnost, ale není to tak jako drastický, jak se často říká. Takže určitě, ale je minimálně potřeba, aby chytal. Minimálně je určitě nutný, aby chytal. Hele, pro Bayern je to super. Mají výborného náhradníka a tam s tím jako není problém, ale pro něj osobně to určitě není dobrý, protože on měl náběh jít jakoby do top klubu a chytat tam pravidelně. On z toho Schalke mohl jít do Evertonu, byl by tam number one. Úplně v pohodě. Ale že úplně v pohodě. Teoreticky mohl jít prostě do Interu klidně. Ale já jsem se chtěl jenom ještě vrátit k tomu, co říkal Štěpán s tím Neuerem. Tak ono třeba co se týče výběhu a tak, tak v tom je jako nejlepší. Ale my jsme se bavili jako jenom čistě jako hra nohama a tam přesto, že Alisson udělá chybu v poslední době Ederson, tak tam jako, že oni prostě tu hru nohama, jakoby, jako čistě jenom tu, bez výběhu, tak já se zase neschodneme, jo, ale musel jsem to dodat. že čistě prostě jakoby nohama, když bych si měl vybrat golmana, který ti najde prostě pas na 40 metrů jako přesnej, dlouhý výkop, tak si vyberu Alissona, Edersona, případně Schmeichla. Ale Neuera bych si vybral jako někoho, kdo prostě, co se týče jako výběhu a tak tam je jinde, jakože. To je jako stopro, že on je fakt ten třetí stoper. Ale je to ještě takovej, já bych řekl, že Neuer je jakoby v nový škole stará škola. Že on prostě byl první z těch, který dokázali něco podobného a v tom byl totálně unikátní. Že to, jako, to co si dovolí Neuer, si nikdo nedovolí a v tom je totálně speciální. Ale ty Alisson nebo Ederson jsou trošku jiný v tom, že oni tolik nebo Ederson taky vybíhá hodně, ale zároveň od Neuera třeba neuvidíš jako výkop přes celý hřiště, kdy pošle Gündogana a jde sám na branku. Ale pojď, Štěpáne. Já myslím, že tam musí být ještě prvek toho útočníka. Jo? My máme Lewandowského a to není prostě takový úplně breakový hráč, co by se rozeběhl a běžel. A takový golman, který to uměl dělat jako, já zase někdo to dělal předtím, ještě než jsem fotbal sledoval, ale v mém pohledu to byl Oliver Kahn, který takhle posílal Giovanni Elbra. Jo? Ten dal snad 5 gólů z výkopu Kahna. A to bylo super. A teď to udělal to samý Neuer ve finále s Tigres. Kdy, já nevím, jestli to byl Gnabry nebo Sané, tu šanci spálili. A ono tady stačí maličko štěstí a najednou ten hráč to udělá dvakrát, pak ti to běží celý rok v televizi a to by to utkví v paměti, že tohle, co ten golman umí. A já myslím, že Neuer to taky umí, ale Lewandowski, prostě, kdyby tam měl místo toho Haalanda, tak si myslím, že dá za sezónu, každou sezónu takhle gól. Ale prostě Lewandowski nepřekopneš obranu, aby Lewandowski tam 40 metrů předběh ty hráče. Jakoby chápu, ale hele, minimálně u Edersona jsem fakt jako přesvědčen o tom, že on tou nohou je fakt jako, že protože to není jenom o tom, že dá dlouhý míč a ten útočník běží sám na branku, ale on prostě několikrát ti založí tu akci a to je tím, že on ti dá na 60 metrů úplně přesný pas do nohy, ale na křídlo třeba. Jo, a že v tomhle to jsou fakt věci, které u Neuera jakoby nevidím, ale to neznamená jako, že je prostě v něčem horší. Ale tu jako vysloveně jako kopací techniku, tak to podle mě se jako nemůže jako srovnávat s Edersonem, no. Jako celkově. No, pojď, Vilko. Za mě, keď se bavíme o kopací techniky, tak musíme podle mě rozobrat faktor právě ty rozohrávky pod tlakom a podobně. Tam například Luky, ty si povedal Schmeichela, za mě absolutně ne. Za mě Schmeichel výbor. Ty si povedal Schmeichela, práce s loptou. Za mě Schmeichel iba ten brankár, který to vie nakopnout dopredu, do priestoru a Wardy beha. Jo. Ale nenakopím ti to na krídlo prostě, že si to práve krídlo spracuje na prsia. To prostě neurobí. Za mňa Schmeichel. On to vykopnúť do priestoru. To souhlasím. On má fakt jenom ten jeden, ten do prostoru. No je vynikajúce čítanie hry, práca s nohou veľmi dobrá. Ale Ederson, proste on je pri rozohrávke to libero, ktoré rozohráva. Proste Stones napravo, Diaz naravo,
a Ederson je ten stredný, ktorý to rozohráva. Ak sa to posunie vyššie, OK, už nie, ale za mňa, ak sa povie kopacia technika, práca s loptou, predstavím si práve tento prvok. Nie výbehy, nie dlhé nákopy do priestoru, ale práve tú rozohrávku a prácu s nohou tam. A tam je za mňa Ederson niekde úplne inde ako všetci iní brankári na svete. Čiže len taký dodatok, aby sme zase nemiešali Schmeichela k tej rozohrávke a podobne, pretože Schmeichel je pre mňa ten hráč, ktorý to iba vykopne dopredu a Wardy beha ďaleko, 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 ďaleko. Jo, souhlas. Čiže asi toľko. Ešte niečo k tomu, alebo môžeme ísť na pána Upamecana? Ja si jenom vyprošuju to úplne inde. Jo? Proste to je o třídu inde a zase sa vracím zpátky rok tam tomu. To není úplně jde, kdyby si řekl, ale on je o trošku lepší, trošku mu přidávám. Ten má prostě, Neuer má 10 a tenhle má 10 plus, tak bych řekl dobře, ale že říkáš úplně jinde, tak to prostě, to Neuera strašně strážíte. Neuer 7,5, Ederson 10. Tak to ne, to vůbec, to ne. 8 a 10 bych přijmul, 8 a půl 10 ještě. 8 a 10 souhlasím, no. A ok, tak 8 a 10. Kompromis, no. A ešte pán Frej, môže mi 10-10. Nie, 10-10 určite nie. 8 a 10 dáme tomu. OK, no poď ďalší téma, Vlko. No, poďme ďalej na Upamecana, ktorý vlastne prestúpil do Bayernu, bola tam tá výkupka, zaokrúhlim tú cenu na nejakých 60 miliónov eur. Bol to jeden z najžiadanejších. 42 výkupka? Áno. OK, tak to som šiel z hlavy popravde cenu, tak 42, odpravdujem sa. Bol to fakt stoper, ktorého chceli všetci, chceli ho fanúšikovia, myslím, že aj vedenie United, myslím si, že aktuálne už by ho chcela aj Chelsea. Proste každý ten klub na svete, ktorý rieši stopera, chcel Upamecana. Vojta, ako hodnotíš ty jeho príchod? Super. Spoko, nespoko? Super, úplně. Už jsme se o tom bavili minule, jak jsme řešili Alabu, jestli odejde nebo neodejde, nebo spíš, že odejde. Bayern avizoval, nebo bylo jasný, že nejdřív musí ohlásit, nebo bylo jasný, bylo řečeno, že nejdřív ohlásí Upamecana nebo posilu na stopera a pak, že se ohlásí odchop Alaby. Přesně takhle to proběhlo. Nečekal jsem, že to bude takhle rychlý, upřímně. Myslel jsem, že to proběhne později, možná třeba někdy v březnu, v dubnu. Už to proběhlo teď takhle rychle. Jsem za to hrozně rád. Upamecano sedí přesně do té filozofie Bayernu. Teď si můžou všichni velký kluby jako jenom, nechci říct klepat na čelo, ale je to výborný nákup, takovýhle stoper, který má hodnotu minimálně 60-70 milionů, tak přijde za 42, což je velmi malá cena. Je to Francouz, což je samozřejmě druhá nejžádanější národnost Bayernu. Jo, Němci jsou tam nejzastupenější, pak jsou Francouzi, teď tam máme už taky snad 6-7. A jak říkám, velký potenciál, nízký věk, velmi dobře se mi líbí, jak je rychlej, obratný. Celkově se mi líbí jeho herní projev a jsem za to hodně rád. A myslím si, že by to mohla být dobrá náplast za Alabu. Vylepšení ještě té obrany. Luky, teraz skočím k tebe, že ako hodnotíš ty, že vlastně Upamecano ide za 42, Maguire přišel za 80 například, a ako to hodnotíš celkovo z pohľadu Bayernu tento nákup? Toho Maguire som si neodpustil. Ježiši Krista, to si tam musel dávat. Musel, jasné. Kráv, tak jako jestli mám hodnotit tohle, tak to je asi dokumentace, jakým způsobem funguje vedení Bayernu, jakým vedení United. Mm-hmm. To je jako krásný, jednoduchý příklad. Mm-hmm. A co byla ta druhá část otázky? Celkovo, ako hodnotíš ten príchod, čo týka Bayernu, možno z koncepčného hľadiska, kvalita... Wow, nečakanie. Ako top, že jo, ako cena... 10 z 10? 10 z 10? Jo, ale tentokrát opravdových 10, ne jako u Neuera. OK. Jo, jako určitě, jednoznačně. Jako, víš, je mladý, výborný za kvalitní cenu. Top, jako tam není vůbec co vytknout, ta cena je podle mě ještě nižší, než by měla být. Není tomu vůbec jako co vytknout, tam prostě top hráč, zároveň i do budoucna sedí, už hrál Bundesligu, a zároveň, jak už říkal Vojta, tak je to i Francouz, který tam mají hodně, takže jako super, a Bayern prostě dělá to, co je za to, nebo za co je neustále chválíme. Prostě má to smysl, stejně tak ohlášení Alaby až po tom, co je podepsaný Upamecano, to taky jako není náhoda. Tam prostě to dává smysl, ty rozhodnutí. To je, jak se vždycky, jako vždycky jsme šokovaný a nechápem, co se děje v evropských klubech. Prostě co se děje v Barceloně, v Realu, v United,
Chelsea. Vlastně je to bordel. Je to fakt jako bordel. Zatímco v Bayernu z mého pohledu funguje tak, jak by to mělo fungovat v klubu podle mě. Podle mého jako hlediska. A to vůbec nekoukám na to, že teď jako vyhrávají, vyhrál Ligu mistrů, má formu a tak dále, ale v dlouhodobě tam ta přestupová politika je nastavená jako velmi dobře. No. Mm-hmm, souhlasím. Štěpán, jako ty hodnotíš vlastně nákup Upamecana, jsi s tím spokojný? Já se rozplývám. Protože teď bych se vrátil ke všem kritikům, co vlastně říkal k tomu, že Bayern špatně nakupuje. Vlastně loni v září, ještě před, než přestoupil k nám Flake a měli jsme Kovače, tak všichni byli na nervy, Sané nepřišel, nikdo nepřišel, Sané ještě nebyl vlastně v té sezóně náš. A my jsme s tím vyhráli Ligu mistrů. Bez žádného nákupu jsme vyhráli Ligu mistrů. Sané vlastně už byl podepsaný, ale my jsme to vyhráli s tím týmem, který byl strašně kritizovaný. Jo, s Kovačem hráli blbě, pak se to zlepšilo, ale nepotřebovali jsme žádného hráče. A teďkon. Tady se nadává furt na Braca, ten může být jenom takový odrážeč těch věcí, jo. Tam o tom ještě může rozhodovat Rummenigge, prezident a další lidi v Mnichově. A tenhle ten hráč už se podepisoval de facto v létě, kdy se mu prodlužovala smlouva a skočila tam výklupní klauzule 40 milionů euro. To všechno bylo už v režii Bayernu. Jo, my tady budeme je kritizovat a tak, nebo manažera, tam prostě se dohadoval ten hráč Upa s manažerem, že vlastně prodlouží, protože příští rok by odešel zadarmo, takže tam byl velký kompromis, pomohl Lipsku, vlastně pomohl i sám sobě, protože nepodepsal smlouvu na 4 roky, aniž by tam byla výkupní klauzule. On totiž, když podepisoval v 18 letech první smlouvu v Lipsku, tak tam měl výkupku 100 milionů na první a druhou sezónu. Na třetí spadla na 60 milionů a to je ta částka, o které mluvil Velko. Jo? Mm-hmm. Proto se hodně, jakoby říkalo, odbyl k mání 60 milionů, chtělo City, chtělo Real, chtělo všechny kluby, pak se do toho vlastně zapojil i Tuchel v Chelsea. A já myslím, že my už jsme tam rozehráli partii v létě a jestli důvod Alaby, nebo jestli je důvod to, že jsme koupili Upamecano, protože odchází Alaba, tak je to zatraceně dobře a můžeme si říct, že jsme tím zase získali, protože Alaba chtěl 15 milionů euro. Vlastně by se dostal na Thomase Müllera, Sané by měl víc, Neuer měl víc a Lewandowski. A Alaba bral 10 milionů, Lucas Hernandez bral 13. Takže já chápu důvod toho Alaby, jako hráč, co vyhrál 2x Ligu mistrů v Mnichově a bral míň než Costa, bral míň než Boateng, bral míň než Hernandez. Takže já ho nebudu nějak hejtovat, prostě chtěl 15 milionů, ale je jiná doba. To si prostě ty hráči neuvědomují, že nikdo neví, co bude za rok. A my místo toho máme Upa, který podle mě bude brát 10, takže když to srovnám, že bychom podepsali na 5 let s Alabou, tak je to 5x5, 25 milionů za těch 5 let rozdíl v platu. Ale co bychom měli s Alabou za 5 let? Nulu. Ten by byl za 5 milionů, až mu bude 34 let. A my tady máme Upamecana 23 let a má smlouvu do roku 2026. Jo, na 5 let je smlouva, takže my za 2 roky v něm furt máme, nevíme, co bude, i kdybychom s ním měli v něm 20 milionů, tak 25 milionů ušetříme na platu a když bude nejhůř, tak furt za 3 roky, za 4 bude za 20 mega. Takže úplně fantastický přestup a jestli ho máme díky tomu, že Alaba odešel, že Bayern to rozdělil naplno, tak je dobře, že Alaba odešel, jo? Protože dám do souvislosti mít Alabu dál, ale nemít jistýho Upamecana. Takže v tomhle tom je to prostě bomba. Mm-hmm. Luky, ty, keby si mal, dajme tomu, vyberať medzi práve tým Alabom a Upamecanom, samozrejme, keď sa na to pozrieš futbalovo, kvalitatívne, tak proste jasne asi Upamecano, pretože máš tam potenciál aj všetko. Na druhú stranu, keď sa na to pozeráš možno ako ten človek, ktorý by tam v tom Bayerne pôsobil, že ten Alaba už v tom klube niečo dokázal a podobne, že ako by si sa ty rozhodoval, respektíve aké bolo tvoje rozhodnutie? Jednoznačne Upamecano. Jednoznačne. Akože vôbec bych nad tým nepřemýšľal, kdyby si mi vybírat. Ať už se podíváme na věk, kvalitu, plat, všechno je na straně Upamecana, ale úplně všechno. Jakože. A nebral by si obě dvou hráčej, jakože teraz, keby si mal možnost? Jo, pokud by to šlo, tak jo, ale záleží, jaký je plat, jak se počítá, jestli se počítá s Boatengem a tak dále.
tam záleží víc faktorů, jestli vůbec Alaba to chtěl prodloužit, to je taky druhá věc, jo. Třeba vůbec nechtěl, třeba fakt chtěl doklepat tu sezonu jakože tuhle a odejít zadarmo, aby si mohl říct větší plat v tom dalším týmu, to klidně taky mohl být faktor. Takže on prostě podle mě Alaba chtěl prodloužit, ale jenom za velice výhodných podmínek. A pokud by měl dostávat 15 mega Alaba, tak by ho taky nechtěl. Ok, a taká dodatková otázka, myslíš, že by Alaba zotrval, pardon, myslíš, že by Upamecano přišel, ak by Alaba zotrval? Jo. Pro mě ne. Já si myslím, že jo, protože by odešel Boateng. Odešel by Boateng, ale přesunul by se Lukas a Zíle na stopě, že by tam bylo stejně, podle mě stejně Akuasi ještě, že si myslím, že by nepřišel osobně. Myslím, že ne. Čiže myslíš si, len tým pádom to neguje to, čo trošku načrtol Štěpán, lebo Štěpán povedal, že Bayern asi ťahal nitky už skôr. To si nejsem jistý úplně tady v tom. Takže nikdy jsem o tom ani nečetl, takže nevím, je to možný samozřejmě, ale já si tím nejsem jistý. Myslím, že to odvíjelo, že se tohle rozhodnutí, že půjdou po Upamecanovi, rozhodlo někdy v říjnu, kdy dalo vedení Bayern deadline, alebo ať se rozmyslí, buď řekne v tuhle dobu jo nebo ne, a on váhal, řekl, že ne, tak konec a od té doby začal jednat, podle mě. Mně se těž taky ten názor pozdává. Štěpán se hlasí jenom. No právě, tam v říjnu byl deadline, alebo podepíšeš nebo ne, a tenhle ten prodloužení smlouvy s Upamecanem byl přesně až po tomto období. On vlastně prodloužil smlouvu a hned pár měsíců na to ho Bayern koupil za těch 40 milionů. Takže podle mě tam už nahazovali udičku za těch 60 a testovali si to a tím pádem, že Alaba bylo asi zřejmý v listopadu, v prosinci, že neprodlouží, i když se to ještě ofiko nepsalo, že má tu nabídku z Realu a tak už podle mě jeli těžkou bitvu o Upamecana. A je Štěpán, to jako... já ti tam skočím, mě vyšlo právě, že Upamecano podpísal v júli. 2020. Taky to vidím, taky jsem to tady vyhledal, jsem to taky vyhledal. No. V létě, no, tady vidím, 31.7. Jako určitě podepsal v létě. Protože jemu, kdyby podepsal, jemu by tak by byl zadarmo. No jasně, přesně, právě, takže to jako... No, tak tam může být prostě skvělá hra jeho manažera a tak, že prostě si byli vědomí toho, neublíží Lipsku a zároveň si nezavírají dveře do top klubu, že jo? Určitě. Aby byl prostě za 70 milionů tržní ceny a tak. Jinak, mě se tohle, mě se tohle od Upamecana hrozně líbilo, že já tohle hrozně cením u hráčů, protože on mohl odejít zadarmo a pro něj by to bylo mnohem lepší pro jeho kariéru, protože on mohl doklepat tu sezonu v Lipsku a odejít prostě zdarma. Pro jeho kariéru by to bylo úplně nejvíc top. Jako. Byl by za lepší cenu, nebo teda měl by lepší plat, měl by větší výběr a tak dále, ale chtěl prostě pomoct i tomu Lipsku, který ho dostalo nahoru, takže já jako tohle mega cením. A to byl čistě krok od Upamecana, který vůbec dělat nemusel, ale vůbec. Jako, a pomohl tím Lipsku. Já se ještě vrátím k tomu svý... spekulaci, že to takhle bude dělat. Jenom chci říct, aby jsme nebyli tak kritický k tomu Bracovi, k Salihamidžičovi, že prostě jsme tady udělali Saného, máme tady udělanýho Upamecana, máme tady udělanýho Musialu, který vlastně teď se řeší, jestli bude hrát za Anglii nebo za Německo, protože se narodil ve Stuttgartu, ale už kopal za mladší, u 19 za Anglii. Já bych byl rád, Německo teď. Já bych byl rád, kdyby byl Angličan, protože by se zase stoupla, představte si, jak hraje za anglickou ligu. Když bude Němec, bude hrát za německou reprezentaci, tak nebude tolik v Anglii vidět. Ale představte si, že bude extra hráč v anglické reprezentaci, bude tam tahat a my ho budeme mít v Bayernu. Jo, mně se to líbí víc, že ta Bundesliga bude v očích anglického fanouška, bude víc na očích, než kdyby hrál na německou reprezentaci. To se na něj tak jako v Anglii jako zapomene. A on tam stopro bude hrát v Anglii, protože na jeho postu mají největší problém v Anglii. To je jako střed zálohy je největší problém v Anglii. Ale záleží na něm, že jo. On bude vyhodnocovat, co mu řekne Lev, který možná skončí. Má to hodně nahnutý a to já se bojím, protože jestli to tam něco skřípe s Flickem, tady zase trošku budu negovat to, co jsem říkal, že chtěl nějaký ty posily, dostal Sara a média řeší, že prostě ho nechtěl a další věci. Takže se bojím toho, že kdyby vyhrál po druhé ligu mistrů a dostal by nabídku německé reprezentace, takže by odešel. Za mě německá reprezentace je v režii Rangnicka, který si podle mě na tento post už brusí tak trošku zuby. To by jedině dobře, to by bylo fajn, protože toho se bojím, protože jestli Flick někam odejde, tak jedině k německé reprezentaci. Já si myslím, že fakt to už je, dá se povedať, že skoro, akože podle mě už tu karty rozdané, že ten Rangnick,
teda keď ho nevzala ta Chelsea na dlhodobý kontrakt, že on si brúsi zuby a že si počká na tú repre, ktorá je v takej fáze obmeny a vieme, že Rangnick dokáže pracovať s tými mladými futbalistami a podobne. Čiže tam to vidím za mňa jednoznačne v tejto režii, aby to išlo. Čiže to len toto skočím. Štepan, a myslíte si, že by prišiel ten Upamecano, ak by Alaba zotrval? To je taká otázka, pre mňa dosť kľúčová. Bylo by to těžší, no. Třeba by se na to tolik nesoustředili. Jo. S platem mu díky tomu mohli dát víc. Uvolnili se jim díky tomu ten z tomu ruce. Tím, že už to bylo hotové, tak se na to museli víc soustředit. Jo? Takže jako to tady nerozhodneme, jestli jo nebo ne, ale říkal jsem si, že to byl jeden z prvků. A jestli, takhle to řeknu, jestli Upamecano odešel, přišel, protože odešel Alaba, tak jsem za to rád, jestli tam byly tyhle ty věci takhle položené. Rozumiem. Teraz prejdeme takú podstatnú vec, ktorú proste veľa fanúšikov futbalových vyčíta Bayernu, že vlastne vykupuje ligu. Že vlastne vykupuje ligu, zbavuje sa konkurencie tým a že vlastne potom tá Bundesliga je v úvodzovkách nezaujímavá. To je proste fakt, s ktorým sa stretávame veľmi často. Môžem spomenúť mená ako Lewandowski, Götze, Goretzka, Kimmich, Neuer, Nibel, Zile a tak ďalej. Je ich akože fakt veľa. Luky, prečo si práve aj ten Upamecano, respektíve prečo si tí hráči vyberajú Bayern Mníchov, keď je o nich záujem aj v iných ligách? Napríklad ten Upamecano. Ten proste nemusel ísť do Bayernu, že Bayern nebol prvý a Upamecano, ty vole, tak mňa nikto nechce, tak chce ma Bayern, idem do Bayernu. Upamecano si mohol vyberať, do akého týmu pôjde, do akej ligy pôjde a vybral si Bayern. Rovnako hráči ako Lewandowski, vieme, že v roku 2013 tam bola ponuka od United, to sme riešili. Proste, kto by nechcel, dajme tomu toho Prime Götzeho, ktorý mal 20+20, kto by nechcel Neuera, kto by nechcel ostatných hráčov a aj tak si proste vyberú, či už Nemci, alebo nenemci, ten Bayern Mníchov. No, už sú na nemeckú ligu zvyklí, že jo? Už sú na nemeckú ligu zvyklí, ví, jak to funguje, máš tam proste zároku titulu. Ty víš, že když pôjdeš do Bayernu, tak vyhraješ ty tituly. Když pôjdeš do City, tak je asi vyhraješ. Když pôjdeš do United, dobře, ne posledních 7 let, ale asi taky jako vyhraješ. Když půjdeš do Chelsea, taky asi, ale všude je to asi. Víš, a tím, co když jdeš do Bayernu, máš prostě jistotu titulu, víš, že ten klub funguje a zároveň, když už znáš Německo, nemusíš se ani nikam moc extra jako stěhovat, seš v té zemi, seš prostě, je to taková jednodušší volba, bych řekl, než jít někam a další věc, v Bayernu dostaneš větší šanci na to se prosadit. Než v Chelsea se ti nepovedou 3 zápasy a už sedíš. Víš, je to trošku jako něco jiného, je Bayern jako rodiny, je rodinnější klub, no. Takže myslím si, že tam víc jako takovýchhle faktorů, ale že je to taková jako pohodlnější volba, která je jednodušší a nejdou ty hráči do takového risku. Protože když už si ti vybere Bayern, tak víš, že s tebou mají dlouhodobý plány. Když si ti vybere Chelsea, tak doufáš, že ten trenér, který ho za půl roku vyhodí, tak tě bude chtít ten novej. Myslíte, tak to nějak takto přemýšlejí ty futbalisti? Nevím, tomu neverím. Nevím, jestli taky přemýšlí, ale já bych takhle přemýšlel. Vojta, proč ty hráči vlastně z té německé ligy, ty nejlepší, idú prostě toho Bayernu, mají vlastně ponuky z celého světa? Já samozřejmě vím, že Bayern má ten status obrovský, je to prostě světový velkoklub, ale stále si prostě vyberu Bayern, když můžeš do jiného týmu, že ako sa na to pozeraš ty, že je to tou silou Bayernu, alebo čím to vlastne akože podľa teba je? Že Bayern dokáže proste tú Bundesligu vykupovať a že tie ostatné týmy z tej Európy proste nedokážu tam tých hráčov vziať? Tak ono to je zaprvé přirozený pro Bayern. Pokud si máme z pozice Bayernu, tak Bayern vždycky bude chtít určitě tát hráče nejdřív z Bundesligy, ideálne Němce. Takže to krok Bayernu jako nemůžem vůbec spochybňovat. To, pokud se podíváme ještě celkově jsem si před tím podcastem hledal statistiky, kdo vykupuje tu Bundesligu jak, tak třeba Borussia Dortmund vykupuje ještě mnohem víc než Bayern. Ty mají o několik přestupů z Bundesligy víc, dokonce i za víc peněz nakoupili hráče z Bundesligy. Ale ze z nejlepších hráčů berie právě Bayern aj od toho Dortmundu právě. Určitě, ty největší hvězdy, vždycky si povedli Bayernu. Ano, ale to nemusí znamenat, no, to je jedno, to se nemůžeme teď do toho jako úplně zabředávat, ale z pozice toho hráče určitě, proč bych chodil někam v vozovkách, kde to úplně nezná, když může být v Německu, kde zná tu ligu a hrát za ten super tým, který třeba v té Anglii by taky měl, jo, mohl být do Liverpoolu, což je taky super tým na úrovni Bayernu, ale v Německu už zná ten jazyk a ví, že to je prostě jistota v vozovkách titulu úspěchu a ví, že každý rok bude prostě atakovat tu ligu mistrů a taky může to hrát
To potom záleží na té DNA toho klubu, jak je s ní jako zpřízněný. Víme, že i některý hráči třeba se právě rozhodli, mohli jít do Bayernu a rozhodli se právě do zahraničí. Ale těch je míň než podle mě těch, co šlou právě do toho Bayernu z těch top klubů z Bundesligy. A jako vyčítat to nemůžeme podle mě ani jedné straně, ale vyčítat to můžeme podle mě těm klubům, který ty hráče pouštějí a že je pouštějí do Bayernu. To není chyba Bayernu ani těch hráčů jako tohle. To se na ně nemůže nikdo zlobit. A to, že chce Bayern Upamecana na jednoho z nejlepších stoperů Bundesligy a on jde do Bayernu, jako proč ne? Proč, jako já jsem za to rád, určitě bych nebyl ten, co se na to stěžuje. Ale z pozice těch hráčů si myslím, že to je taky není žádná jako škoda. Je to jejich rozhodnutí, tak musíme ho respektovat. Štěpán, na teba teda pojďte až ta druhá otázka. Je to podle teba škoda, respektive, proč ty německé týmy toho druhého sledu, vlastně okrem Bayernu, vlastně všetky týmy, púšťajú tých hráčov právě do toho najlepšieho týmu, že je to podle teba dobré, pre nich to asi nie je dobré, ale pre tú ligu celkovo, že prostě ja neviem, ten Hummels odíde do toho Bayernu právě z toho Dortmundu, že prečo ho pustia, dajme tomu, že ako nepríde ti to z ich strany akože zlý krok? To jsem posledně říkal, že bych tam tu konkurenci u Dortmundu a takhle přivítal větší, že to je někdy škoda, ale teď ještě, když se vrátím k myšlenkám těch hráčů, tak třeba Upamecano z Francie byl v Salzburgu, pak byl 3 roky v Lipsku a podle mě tam ještě hraje obrovský faktor pro ty cizince, ta životní úroveň v Německu, myslím to i z pohledu, že můžou volněji žít než třeba v Itálii, jo, a nejsem schopný tvrdit, i možná v Anglii si myslím, že je větší tlak od fanoušků a takže oni de facto tady žijou nejvíc inkognito z těch všech států, jo? Španělsko, Francie, Anglie, takže to může být faktor, jestli někdo se narodí ve Francii a teď tam, že jo, zažívá, já nevím, Marseille, Lille, jo, to divadlo okolo, že jo, kriminalita a takhle v těch nějakých městech a teď najednou je tady v klidném Lipsku nebo v Mnichově, no tak to se jim to prostě zalíbí, jo. I když Robben přestoupil z Anglie, pak byl v Madridu a teď najednou přišel do klidného Mnichova, kde vlastně ty lidi jsou ještě víc takový klidnější než třeba někde v Porýní. Tam si myslím, že ty fanoušci jsou víc jako víc to prožívají, takže kolem nich jakoby je nenechají za stolik žít, tak ten Mnichov je ideální adresa. Jo? Ještě v tomhle státě, ve státě je to prostě krásný, příjemný život. Takže se vrátím k téhle první polovině toho dotazu. A k té druhý, ale já to mám ve vlnách, já si jednou říkám, že to škoda je, po druhý se zase říkám, že není, jako když přišel Getze a tohle, ten mi třeba neseděl do Mnichova, takže to jsem si říkal, proč ho nenechávají v tom Dortmundu, zase u toho Upamecana, teď koupili toho Soboslava, že jo, z Red Bullu, ze Salzburgu, oni to umějí stejně doplňovat, byli v semifinále ligy mistrů, tak snad je to tolik neoslabí a ty týmy v Bundeslize jdou celkově asi tím hospodařením a tak za poslední 3 roky, když to vezmu, kam se dostává Dortmund, kam se dostává Lipsko, tak v posledních letech je ten Bayern za tolik neníčí. Mm-hmm. Luky, keď se pozrieme na ty Vojta, ještě s tím, čo jsi chcel? Ne, než tak potom ještě, to je teď. Luky, čo ty vravíš na tú taktiku toho Dortmundu a podobne, že oni tam tých hráčov púšťajú? Ja viem, že jednak tam môže byť práve tlak tých agentov a tých hráčov, že chcú ísť do toho Bayernu. Podobný prípad nájdeme napríklad Sterling a Manchester City, že si to vyslovene akože že vydobil. To môže byť jeden pohľad. Na druhú stranu potom výkupná klauzula, s tou klub nedokáže nič urobiť. Ale potom tu nájdeme také prípady, že nedajú tomu hráčovi kontrakt, on zdarma od toho Bayernu odíde, alebo oni ho vyslovene pustia do toho Bayernu. No, akože nemá výkupku, môže si vyberať týmy, alebo hej, že proste môže ísť, kde chce a proste oni ho pustia do toho Bayernu. Za mňa to je trochu prekaučované od tých týmov, ako je Dortmund. No, 100%. Že... Určite, mne to smysl nedáva, abych to určite tímhle spôsobom nedial. Sú prípady, kde proste, jak sa říká, Levovi skončila smlouva, Getze měl výkupku. Nevím, jestli náhodou i Hummels neměl výkupku, si nejsem jistý, ale prostě byli hráči, co měli výkupku, s tím prostě nic neuděláš, tam se zaplatí výkupka a je hotovo. Stejně jako Lipsko neudělalo nic s Haalandem, prostě měl výkupku, tak šel ze Salzburku do Dortmundu. To jsou prostě věci, které ani nic neuděláš, ale v momentě, kdy toho hráče jako oni vysloveně prodávají, tak je to úplně jako prokaučovaný. No, za mě by bylo lepší, i když třeba, dejme tomu třeba případ Lewandowski, radši ho rok před koncem smlouvy prodat někam za pár šupů do Anglie,
než mu nechat doběhnout smlouvu a pak ho pustit zadarmo jako do Bayernu. To je jako za mě úplně největší šílenost ze všech těch přestupů. To jako... mm-hmm. Souhlasím. A to nebylo jenom o tom, že Leva chtěl nutně do Bayernu. Tam jsem četl rozhovor s Lewandowským a on říkal, že chtěl do United, rok a půl předtím, než ho koupil Bayern. Mm-hmm. Jo, takže on kdyby, a United by za ní v klidu dali 40 mega, i když prostě 30-40 mega, i když měl rok do konce smlouvy, protože on byl prostě blázen, že jo. Mm-hmm. Takže tak. Čiže prostě jakože nedává to podle těba změny. No podle mě ty hráči, jako například, já nevím, Gorecka, Neuer a podobně, teda jsem trošku ztratil myšlenku, co jsem chtěl povedať, že ich by si vlastně klub aj tak neudržali. Prostě v záujme Schalke, Dortmundu nie je asi záujem udržať si tých hráčov. Otázka je, že prečo ich posielajú práve do toho ich jediného rivala a posilňujú ho, ale brutálnym spôsobom. Tak ako Neuer a Gorecka šli zadarmo, že jo? Neuer nešiel zadarmo. Šiel, ne? Neuer šiel do nejakých 30, Gorecka šiel zadarmo. Ale proste celkovo ten point, že... Jo, ja som sa spletol s tým Niblem. Že práve tí hráči by... aj tak ich tie týmy neudržali, tak potom prečo ich posielajú práve do toho Bayernu, že za mňa to je úplne nepochopiteľné. No to je, no. A že, ako sa potom môže niekto sťažovať, že Bayern suverejne vyhráva ligu, respektíve, že ju vyhráva pravidelne, už keď ju nevyhrá suverejne, keď proste tie týmy to robia. Mimochodom, len taký fakt, ročný príjem Bayernu bol v sezóne 18-19 nejakých 700 miliónov libier, kdežto Dortmund mal o nejakých 250 menej. To je vlastne ich druhý najväčší rival, čiže to je akože obrovský prepad. Lipsko malo nejakých 420, no a potom Gladbach má už iba vlastne nejakých, teraz aby som to dobre povedal, 190. Čiže vlastne Bayern má 3-krát väčšie skoro príjmy ako nejaký Gladbach, alebo 3,5-krát väčšie príjmy, čiže nechápem aj tak tie týmy, že prečo, jednak tam je ten veľký finančný rozdiel a že ešte prečo posilňujú ten najlepší tým, ktorému by inak možno mohli konkurovať, pretože Bayern by inak musel kupovať, dajme tomu, v iných ligách, v Taliansku, v Anglicku. Samozrejme, potom je tam proces aklimatizácie, nemuselo by to výjsť, hráči z Anglicka sú drahší a tak ďalej a tak ďalej. Čiže nerozumiem taktiku tých menších tímov, prečo to robia. Vojta, ty ešte niečo si chcel doplniť, myslím? Štěpán z tej hlási, ja mu prenechám slovo teď. On tady prahne po slove. Já myslím, že trošku křivdíte těmhle s těm klubům, že to jsou jako amatéři, že si ty hráči nechají utíct, protože oni o tom nerozhodují jenom oni, že jo? Jsou tam dvě strany a představte si, že jste v Dortmundu v roce 2013, kdy hrajete finále ligy mistrů s Bayernem, jste kousek od titulu, předtím dal Lewandowski 4 góly Realu Madrid a on vám tu smlouvu prostě nechce podepsat a vy ho buď můžete prodat za těch 40 milionů liber do Manchesteru. A nebo říkáte těm fanouškům, že z toho chcete vyštípat, co nejvíc to půjde a jestli máte možnost vyhrát tu ligu mistrů, vy to berete, že ten tým nemá ambice to vyhrát, ale já i v tomhle vidím tu ambici, že oni vidí, že toho hráče neudrží a buď ho můžou prodat za 40 mega, a nebo to můžou risknout a říct si do prdele, tak my ho budeme mít zadarmo, ale fanoušci prostě toho Lewandowského milujou a jestli jsme schopni vyhrát tu ligu mistrů, tak tady prostě ještě tu jednu sezónu to riskem. I to ten, co tam může být, protože ono polovina těch hráčů, o kterých mluvíte, šla do toho Mnichova za peníze, ale samozřejmě těm fanouškům, co nemají rádi Bayern a tak dále, utkví jenom ty, co šli zadarmo. Jo, ona jde půlka zadarmo, ale půlka jde za peníze a někdy tam je právě, že ambice toho klubu je být v té sezóně ještě dobrý, vyhrát titul, on v roce 2011, 2010 vyhrál Dortmund dvakrát titul, tak si prostě řekli, dobře, Lewandowski půjde zadarmo, ale je to nejlepší hráč Bundesligy, možná útočí brzo na světě, což prokázal, tak ho prostě i za tu obě 40 milionů liber tady prostě necháme. Ale já ti do toho skočím, on nejde o 40 mega. 40, já osobně být v Dortmundu, tak ho radši pustím zadarmo do Anglie, než ho prodám za 40 milionů do Bayernu. Když je zadarmo, tak víš, to už jo, ale tady máš tu fázi toho, že buď ho můžeš zpeněžit za 40 mega a nebudeš už s ním mít problémy a nebo si zabiješ dalších 10 let, protože on ti tam bude sypat góly a nemáš, ale v tomhle to podle mě jako není ani tak, protože vem si, že ty vlastně jako skoro nemáš, ty jsi si jako Dortmund si s tím zabil šanci na titul, protože, nebo, a na několik jako dalších let, protože v momentě, kdy pustíš jako Lewandowskiho, který prostě byl už tehdy jako nejlepší útočník Bundesligy
a ty ho pustíš k tomu jako největšímu rivalovi, tak prakticky si tím úplně zabiješ. A i kdyby a tu Ligu mistrů OK, mohli samozřejmě vyhrát a tak dále, ale tohle je jako extrémně jako krátkozraký. Neřeknu, kdyby si řekli, že OK, odejde zadarmo, ale půjde kamkoliv jinam mimo Německa. Tak bych to chápal. Že chtějí zkusit ještě jednou ten rok a tak dále, ale v momentě, kdy prostě tady tam velká šance, že ho veme ten největší rival. A teď to právě ten největší fuck up, že teďka už to ani tolik neřeším, že teďka už Dortmund je prostě daleko. To prostě není ten Dortmund, který by bojoval o titul, ale tehdy to byl fakt Dortmund, který mohl vyhrát, nejenom mohl, ale on ty tituly fakt jako vyhrával tehdy. A pak byl ten problém, že tím, jak odešel Leva, tak se to totálně zabilo. Protože nejenom, že jim zmizel nejlepší hráč, ale ten nejlepší hráč šel přímo do Bayernu. A vem si, jak by Bayern našel hráče jako Lewandowski? Když oni teďka 7 let nemusí vůbec řešit útočníka. Tam neřeší, koho koupí a tak dále. Tam prostě a mají nejlepší útočníka na světě víc. A to je za mě jako ten největší problém. Ale to vidíš, ten míč není na straně Dortmundovi, podepisoval smlouvu, tu furt má na stranu ten balón, má na straně Lewandowského manažer. Jo, je to tak, ale oni... Takže to jenom je potřeba si furt vždycky uvědomovat. A pak ještě jsem chtěl říct jednu věc. Po bitvě je každý generál. My řešíme, že se ten Lewandowski Bayernu poved, ale tady se Götze měl ve smlouvě 40 milionů výstupku, mohl ho koupit kdokoliv, koupil ho Bayern za těch 40 a ten se nepoved, jo. Takže takhle zpětně, když se podíváme, že ten Lewandowski byl 5 let prostě nejlepší hráč Bundesligy, tak i ten Dortmund to dopředu neví, že jo? Nějaký hráči, co se jim podařilo podat do Bayernu, tak pak se vrátili zpátky, ten Hummels taky. Hele, jako máš pravdu, ale já ti dám jenom takový... Odešel do Bayernu za 37 mega, výkupka. Jo? Odešel za 37 mega v momentě, kdy byl, prostě bylo mu snad 19 nebo kolik, ale byl extrémně jako dobrý, byl jeden z nejlepších hráčů v lize, obrovský talent, jeden z nejlepších talentů na světě. Potom se v Bayernu vlastně neprosadil a odešel zpátky do Dortmundu za o 13 milionů míň. Jo, a to je za mě jako úplný bullshit. To stejný Hummels. U něj to bylo ještě víc, tam to bylo ještě horší snad. Tam to bylo rozdíl 5 milionů iba. Jo, 20 a 15 podle mě. Hummels odcházel v nejlepším věku jako dost možná nejlepší stoper na světě, nebo jeden z nejlepších na světě. Odcházel za 35 mega do Bayernu. A potom, co vyhořel v Bayernu, tak po třech chvilích se vrátil zpátky a oni za ní dali 30 mega. Nemůžeme podat, že vyhořel. Nemůžeme podat, že vyhořel. Teď on měl na kopačce postupový gól na Realu Madrid. My jsme tam měli dát na 3-1, on měl vedle sebe Sandro Wagnera a dal to bohužel vedle. A odcházel jako v 30 zpátky do Dortmundu a navíc Hummels. Ale to je ten point, víš, že on předtím byl o 3 roky mladší. Ale Hummels je odchovanec Bayernu. Hummels je ještě trošku něco jiného, že to je odchovanec Bayernu. Jo? On vlastně do toho Dortmundu, tam si ho nechal utíct Bayern do Dortmundu. On byl hráč z juniorky, všude byl vždycky Bayern a takhle nám ho vlastně ukrát v tomhle případě. Jsme my zaspali, nepodepsali smlouvu a vzal nám ho Dortmund. My jsme si ho pak vzali. My jsme udělali tu stejnou blbost jako Manchester s Pogbou, že jo? Ne, jo. Že vlastně ale víš, jakože tohle prostě i u toho Hamase je to jako úplně směšný, protože ještě tam proběhly 3 roky a my nesmíme zapomínat na to, že během 3 let brutálně vyrostly ceny. Jakože v kolik se chodilo v roce 2016 a kolik se chodilo v roce 2019, tak tam máš obrovský skok. Takže i kdyby Hamels měl stejnou výkonnost, tak by měl jít minimálně za pade. Kdyby měl stejnou výkonnost. Jenomže on měl horší výkonnost a šel prostě za 30. No, což jako... Nevím, no, mě to přijde jako takový, že... Opět skvělý Bayern, asi tak to bych to pověděl. Jo, jako ze strany Bayernu úplně top, jo, ale ze strany jakoby Dortmundu a celkově jako... Nevím, hrozně to Bayernu jako ulehčují v tomhle, no. Právě o tom jsem chtěl mluvit taky, že mi přijde, že hrozně ta Dortmund celkově týmy v Bundeslize, a hlavně ten Dortmund, co měl být jako největší kandidát na ten titul, tak vůbec nejsou konkurenceschopní. O tom se tady bavil jako dlouho, sice jsme se o tom bavili i minule, ale... Jako ta jejich politika, a to není vlastně i jejich vina, to je chyba i té ligy, možná i toho klubu, že oni mají hráče jako Dembele, který ale nemá motivaci zůstat v tom klubu a oni ho střelí za 120 prostě. A to je ten největší problém, že ty hráči chtějí prostě jít do klubu, jako je Bayern, jako je Barcelona a nezůstávají v tom Dortmundu. To je ten největší problém prostě. Oni mají tendenci odcházet a to musí Dortmund nějak změnit. A to nevím, jak by museli začít vyhrávat ligy, aby měli reálnou šanci na vítězství v lize mistrů, protože i Haaland... A ono ani to nestačí, protože vem ani si, to, protože nejsou ekonomicky ligu. Silný tým, ani takhle, no, prostě. Vem si, že pod Klopem vyhrávali ligu a stejně ty hráči chtěli odejít. Což je vlastně největší problém, no, tohle. Protože i hráč jako Haaland nemá prostě vůbec
je jasný už teď, že tam zůstane, že jo? A to je ta největší vlastně chyba a smůla, nebo to nejsmutnější na tom. No, on už když tam přišel, tak bylo jasný, že odejde. Samozřejmě. V den, kdy podepsal smlouvu, tak bylo jasný, že odejde, protože si dal výkupku. Mm-hmm. Což je vlastně jakoby to nejhorší. A pro Bayern dobře, ale je to trošku škoda pro takovýhle tým, jako je Borussia prostě. Jo. Ale ono z toho je východisko, ale to východisko je podle mě, že dlouhodobě se budou dařit hráči jako Haaland, Dembele a speněží se do těch evropských klubů. Oni na tom vydělají peníze, ale potom přijde i nějaká generace, která dokáže udělat ten úspěch. Ale jim taky, pro ně je taky důležitý, aby ty hráče prostě nepustili Bayernu, protože oni jsou schopni udělat úspěch a pak ty hráče vlastně dát takhle na zlatým podnose jako Bayernu. Tak aspoň, aby jim to jako stížili to by... a Bayern mohl, aby Bayern musel nakupovat buď jinde v Bundeslize, anebo v jiných jako úplně jiných soutěžích, víš co. Že aspoň z tohohle pohledu. To já už dodám, si že prej uvědomili a že by to teď mělo už jako, že zavrhli, že by neměli od nějakého minulej rok si řekl představím co, že nebudu prodávat třeba jednoho hráče Bayernu, to jsem slyšel, něco takového. Škoda, že si to uvědomili potom, co dal Lewandowski ano, za Bayern 276 gólů. Škoda, že si to uvědomili fakt po tom čase, kdy dal Lewandowski 276 gólů za Bayern, hej, v nějakých 300 zápasoch. Ale tak dodám, že pre Dortmund, keď už sa o ňom bavíme, tak by bola možno zaujímavá cesta takého Leicester City. Oni tiež proste každý rok predajú jedného futbalistu, nikoho iného nepustia. Tých hráčov už keď predávajú, tak aj keď ich predajú v rámci ligy, tak za hroznú veľkú raketu, že proste nebudú tam posielať Hummelsa za nejakých 25 miliónov 30, ale už ho strelia za veľkú raketu. To je ďalší fakt. A navyše predajú hráča za veľké prachy, napríklad Dortmund predal Dembeleho za 140 miliónov a miesto toho oni kúpili 5, dá sa povedať, priemerných futbalistov. Jarmolenko, Filip, Toprak, Dahoud a Tolian. Čiže oni keď pravi toho Dembeleho za 120, tak kúpim iného top futbalistu a nekúpim 5 priemerných hráčov. Že to je za mňa absolútne nemožná cesta, že tam úspech nemôžeme rozprávať o tom, aby Dortmund niekedy konkuroval vlastne Bayernu Mníchov, keď predajú jedného skvelého futbalistu a kúpia 5 priemerných. Predám za 120, kúpim za 60, ale kúpim top hráča, alebo hráča s veľkým potenciálom a idem nejakou takouto cestou, kdežto Dortmund to absolútne nerobí. Veď keď sa pozrieme na toho Goetzeho s Hummelsom, tak to boli, dá sa povedať, trojročné hosťovania pre Bayern. Oni im len platili plat a následne ich za rovnakú čiastku predali naspäť Dortmundu. To boli vyslovene trojročné hosťovania, kedy Bayern z tých hráčov dostal maximum, respektíve sa o to snažil a ako náhle to nevyšlo, respektíve ako náhle to maximum bolo vyťažené, tak ich poslali späť do toho materského klubu za rovnaké prachy. Že fakt suma sumárov, trojročné hosťovania a Bayern vlastne platil plat. Čiže asi toľko, no. Niečo k Dortmundu? Já to uzavřel se trošku jinak z té mý stránky. Podle mě to furt Dortmund dělá dobře na to, jaký má, ty jsi mluvil o tom, jaký má ty kluby příjmy, tak když to zrovna s nějakým klubem z anglické ligy, já nevím, se Southamptonem, s Evertonem, protože tam mají prostě raketu z televizních práv, tak si myslím, že to Dortmund i přes to všechno, že máte pocit, že mohl konkurovat značce Bayern s tím, jaký má Bayern příjmy, jaký má možnosti platit hráče, když ten Upamecano dostával v Lipsku nejvyšší plat 4 miliony euro. Když to srovnáte, jaký má příjem Bayern, jaký má příjmy Lipsko, tak to přesně vychází na nějakou třetinu, že v Bayernu berou trojnásobek, čtyřnásobek vyšší plat. To samý má problém Dortmund, prostě nemůže zaplatit s tím, že to není taková značka tak známá v Číně, v Indii, po celém světě, jako Bayern, tak prostě musí žít takhle, jak žijou. Jo? Takže já bych je nezatracoval a z mého pohledu i to, že získali Haalanda, i za těch podmínek, že vlastně vidí, že jim odejde za 2 roky, tak to prostě podobně to dělají dobře. Mm-hmm. Dobre, máme už nejaké 2 hodinky, ja teraz trochu tak témy spojím do jednej, čo bude vlastne podstata. Vieme, že vlastne končia zmluvy viacero futbalistom, Javi Martínez, Choupo-Moting, končí hosťovačka Douglasa, ďalej odchádza už Alaba, OK, prichádza Upamecano, odchádza Boateng, čo je teraz ale akože dôležité, že keď sa pozrieme na pravého beka, máme tam toho Pawarda, Sara, ktorý hraje, ako sme sa už zhodli, katastrofálne. Zileho sme na pravom bekovi už videli, ale vieme, ako to dopadlo. Respektíve, ok, nedopadlo to možno až tak zle, ale asi dlhodobo to nie je udržateľné. Ďalšia vec. Máme teda nejakých stopérov, ľavý bek, je tam Davis, je tam Lukas, s ktorým ale musíme rátať ako možno s prvým stopérom. To je ďalšia podstatná vec. Stred zálohy. Máme Kimicha, máme Gorecku, Tolisso sa zranil, vieme, že asi odíde. Máme tu ešte aj kauzu Kerka na nohe v dobe covidu.
Je tam iba vlastne Roka, potom mladí chlapci ako Musiala, Dantas, tiež mu končí hosťovačka, Stiller odchádza. Čiže máme nejakú medzeru, ktorá vznikne aj na tomto poste. Nevyriešili sme stále náhradu za Millera, vieme, že odíde Košta a OK, máme tam útočníka Choupo-Moutinga za Lewandowského. Ale keď sa na to pozrieme nejako v globále, tak máme tam vlastne stopera, možno nevyriešeného, možno ľavého beka, pravého beka určite, aj nejakú kvalitu v strede poľa a na krídle. Čiže fakt môže tam vzniknúť veľa medzie, respektíve veľa hráčov, možno Bayernu bude po sezóne chýbať a navyše máme stále dobu covidu. Vojta, ako to vidíš ty, čo sa týka toho možno ďalšieho prestupáku, respektíve do konca sezóny, že jednak tie kluby akože nemíňajú veľa akože peňazí. Na druhej strane možno Bayern bude potrebovať ten káder akože dosť značne rozšíriť, respektíve posilniť, aj keď sa bavíme o možno najlepšom týme na svete. Pretože v strede poľa budú traja futbalisti, mladý musí, ale tam ešte nemôžeme rátať, že asi bude hrať nejaké prvé husle a podobne, čo som už zmienil. Je to pravda, začali sme přesně, jak jsme museli, ta nejvíc nás pálila bota na stoperovi po odchodu Alaby, takže přichází Upamecano, to je jeden post, který je, dá se říct, zaplněný. Tam si myslím, že už nebude potřebovat nikoho dokupovat, protože pokud budeme počítat, že odjede Boateng, tak tam bude pořád Zíle, Lukas, Upamecano, Guasi, takže tam máme 4 hráče, což je úplně v klidu, pokud vydrží teda zdraví všem. Na pravém bekovi to je druhá pozice, která teď hoří nejvíc, nebo hoří, ona furt hoří jako první, ale bude řešená jako druhá. Bunasár, Pavard a třetí jméno, který teď je nejvíc probíraný, je Max Arons z Norviče. Tam to vypadá, že Bayern po něm půjde. Těžko říct, ono těch pravých beků, přemýšlel jsem nad tím, minule jsme se tom taky bavili, za stolik není, ale Arons z druhé ligy 40 milionů cca by měl stát, 40? Což není málo, je to tak. Dokonce i ta prezidentka Norviče řekla, že minimálně za 35 milionů liber, takže to je 40 milionů eur, by šel. Uvidíme, jestli Bayer nebo Hasan Vraso udělá nějakou magii, jestli to stáhne, těžko říct, ale ten pravý back bude určitě jedna z pozic, kterou Bayer bude muset posílit. Třeba se nám podaří Sára poslat v létě někam, na hostování aspoň, uvidíme, to by bylo ideální, ale to bude určitě pozice, která by musela být posilněna. Teď ještě navíc to hoří, že se zranil Pavard, má koronu, takže na 14 jsem bez Pavarda. Bunasár ten nastupovat určitě nebude moc, takže buď Zíle nebo Kimmich. Teď co dělat? Zíle na tom backu, to je král, ty vole. Budem riskovat se Zílem, který jako rychlostně není tak vybavený, ale zase docela stabilní, na tom pravém backovi rozhodně lepší na stoperovi, nebo tam dáme Kimmicha, který nám zase bude chybět na druhou stranu ve středu hřiště. Těžko říct, jak to vymyslíme, ale rozhodně to je chyba, teda chyba, je to ztráta ten Pavard. Když nehrál tak dobře, tak je to furt obrovská ztráta, když nemáme pořádný backup. Co se týče levýho beka, tak tam je Fonzi, 100% jednička, a backup už je taky podepsaný, nebo není to oficiální, ale je to na 92%, to je ten Omar Richards, o kterém jsme se bavili minulý podcast, to je taky druhá liga anglická z Readingu, mladý kluk jako backup, říkám si proč ne, přijde zadarmo. A to by byla ta obrana. A co se týče středu hřiště, tak Kimmich s Goreckou budou potřebovat backup a pokud odjde Tolisso, tak tam jenom Roka. Tolisso odjde zjavně, to už je podle mě potvrdené, no, dá se těžko povedat. Říct, pokud ho někdo bude chtít potom zranění, ale myslím si, že je to na 90%, že odejde, to je to taky tak. S tím počítám. A Martinez těž. A Javi Martinez samozřejmě. Takže potom tam nám zbývá jenom Gorecka, Kimmich, Roka, Musiala, ale to je spíš... Toho bych bral spíš jako kamko křídlo, takže to bych nebral úplně jako, když hraje Bayern 4-2-3-1, takže to bude spíš jako, že do té ofenzivní trojice, takže ta dvojka šítových záložníků Kimmich, Gorecka, Roka, tak tam se teď nejvíc mluví o Florianovi Neuhausovi z Gladbachu, ale... Že opět posilňujeme z německé ligy. Ale Neuhaus je top, jako no. Ale je to top, ale zase 40 mega a co jsem četl teď, tak... Jak všichni víte určitě, tak Rose z Gladbachu jde do toho, že jo, do BBB, do Borussie a říkal, že si žádný hráče z Gladbachu brát nebude, takže to by mohlo znamenat aspoň dobrý pro Bayern, že toho Neuhause se nepřeberou. Na druhou stranu je to dost peněz a myslím si, že Bayern tohle, tenhle přestup je už méně reálný. A co jsem slyšel poslední zprávy z nějakých jako deníků, tak se Bayern pokusí získat až příští rok za nižší cenu. Takže... A potom máme ještě vlastně křídlo ostává. A křídlo, tam si myslím, že po odchodu Kosti, který je na 99%, tak tam já bych viděl, že přijde, musí ale se tam začne čím dál tím víc točit. Nemyslím si, že přijde někdo novej. Možná nějaký mladík ještě třeba
ještě třeba z juniorky, ale ty máme spíš na ten střed hřiště, tam jsme nezmínili třeba Torben Rein je docela hodně teď spekulovaný jméno, že to je velký nadějný mladík, ale pořád ještě hodně mladý. A samozřejmě jsme ještě nezmínili v té obraně Chrise Richardse, který se vrátí z Hoffenheimu, takže s tím můžeme počítat ještě na tom prvém bekovi. K tomu jsem se ale chcel dostat, že vlastně teraz tak išli po těch postoch, tak vlastně je tam akože dosť veľa možno tých medzi, respektíve čo sa budú riešiť práve skrz tie odchody tých hráčov. A že vlastne je doba aká je, že vlastne či je to vlastne vôbec reálne, že všetky tieto možno otázniky vyriešiť. Pretože nemôžeme očakávať, aspoň podľa mňa teda, že Bayern minie nejaké obrovské čiastky. Už teraz dali 40 za Upamecana, ešte si bral vlastne pravý bek, hej, musia podpísať ľavého beka, aj keď zadarmo, ale opäť nejaký plat, stred zálohy, odíde Tolisso, odíde Javi Martinez, krídlo odíde Košta, čiže tých otázníkov je podľa mňa veľa. A teraz taká ďalšia otázka. Videli sme, že už veľakrát to vlastne Bayern riešil hosťovaním. Viď Odriozola, Perišič, Košta alebo Coutinho, či práve toto nie je cesta. Ľudne ešte Vojta, pokračuj. Určite to je, Brazovi je to, pro Brazu to je asi nejpohodnější cesta, protože to dělá už, dělal to teď, dělal to minulý rok, přesně jak si říkal ty jména. Momentálně mě nenapadá vůbec kdo. Umím si představit, že by přišel nějaký křídelník třeba, který ve svém hlavním klubu je trošku vyhaslej a přišel by si zkusit zakopat jako Coutinho, nevím. Nikdo mě nenapadá, zase ta, jako z toho ekonomického hlediska by bylo radši, kdyby přišel nějaký mladík za málo a dostával šance, ale nebo někdo z akademie samozřejmě. A páči sa ti táto cesta, lebo my sme o tom písali vlastne v tom čete Bayern a vlastne Kuba, ktorý s nami tiež robil podcasty, on tvrdil, že on nie je za tú cestu, že vlastne rozhorávame tých hráčov vlastne tým iným veľkoklubom. Viď Odriozola, aj keď veľmi sa nerozohral, ale viď Perišič, Coutinho a podobne. Či si spoko s tou cestou? Tak v momentálnej situácii si myslím, že to není úplne nejhorší cesta, pretože tomu hráči zaplatíte jenom plat a furt, pokud to hostování je dojedaný, takže tam je obce, tak furt z toho hráče můžete nějak vysperišit. To si myslím, že by bylo úplně perfektní, pokud bychom to dotáhli tím podpisem a bylo by to jako úplně výborný. Ten hráč může začít hrát výborně, že on v Interu nehrál už tak dobře minulou ty sezóny předtím, přišel do Bayernu, ač to byl backup, nebyl by to do základní sestavy, tak se rozehrál. A jako přímě mi je jedno, pokud nějaký hráč, který u nás nehraje dobře a nepodepíšeme ho, tak se vrátí, tak nevím. Pokud by se rozehrál u nás a nebyla by ta cena tak velká, tak proč bychom ho nekoupili? Jako to, nevím, s tím, že by se rozehrál jinde, tak já nevím, no, ten Perišič teď, pokud víme, tak v Interu taky nepředvádí nic moc, takže to bylo spíš jenom v tom Bayernu, že mu to sedlo. Takže já si myslím, že ta strategie jako je v pohodě, má to své plusy i mínusy. Luky, čo vravíš ty na ty medzery, které vlastně vzniknou v Bayerně skrz odchody těch futbalistů a možno na tie nákupy, ktoré by sa budú musieť udiať, ktoré sa možno ani dať udiať nebudú, pretože proste financie nepustia. Aj Bayern je proste akože zdravý klub, ale proste musia tiež obracať každé euro, veď dáva to logiku v tejto dobe. A potom, ako to vidíš s tými hosťovaniami? Kudne pregi tie posty postupne. Tak třeba křídlo bych vôbec neřešil. Tam si myslím, že práve tým, že prišiel Sané, tak je to prakticky ako vyřešený. Stačili by ti tři hráči na dvě posty? Vzhledem k tomu, že tam může hrát i Musiala, případně tam může zaskočit Fonzi Davies, tak jo. Přestože to nebudou prioritní varianty, ale kdyby se ti stalo nějaký dlouhodobý půlroční zranění, tak ty hráči tam dokážou zahrát. Takže za mě jo, a hlavně ta trojice Coman, Gnabry, Sané je fakt jako hodně kvalitní. Takže tam už bych nešel. Veríš Comanovi na zranění? Teď zraněný není, takže jako asi jo. A hele, vždycky se to dá vyřešit tak, že v lednu v polovině sezóny můžeš někoho podepsat na hostování. Takže já osobně bych do tohohle netačil, protože ty priority bych viděl jinde. A forma hostování? To bych se nebránil. Pokud by to byl nějaký hráč, který nebude mít nesmyslný plat, tak tomu bych se nebránil na hostování. Ale Willian například. Prosím? Willian například. No. Tam by možná fakt vyhrál tu Ligu mistrů. Arsenal to asi nestihne, chce ani kvalifikovat, nevadí. No, každopádně, co se týče těch postů, tak třeba jsem koukal na toho Richardse a mě jako nikdy nepřišel jako pravý back. Teďka jsem koukal, že i v Hoffenheimu taky hraje jako 4 zápasy, 3x stoper. Takže jako to není za mě ani volba, kterou bych bral na pravýho backa. Za mě to je podobná volba, jako beru Fonzieho Davise na křídlo. Prostě v nějakým, když je problém, OK, může tam zaskočit, ale neměl by to být jako jeho prioritní post, to znamená, že on pravýho beka neřeší, Sar jsme zjistili, že ho taky nevyřeší, takže za mě by ta priorita měla být jako pravý bek.
Pravý back si myslím, že by měla být ta priorita, někdo, kdo je s míčem na noze, jako o Aaronsovi nejsem vůbec přesvědčený a za tu cenu už vůbec, jako. Já Aaronse znám už asi 2 roky, možná 2 nebo 3 roky, jakože už ho tak nějak, jako by, já nevím teďka, kdy přesně začal hrát ten Norwich, ale pamatuju si, že ještě když byl v druhý lize, tak už se mi líbil, pak přestoupil do, nebo nepřestoupil, prostě postoupili do Premier League Norwich a hrál tam skvěle, ale že by měl jít za 40 mega, tak to mně přijde úplný úlet, no, že to je jakože nesmyslně moc, že tohle by za ní nedali, a mě by jako hodně překvapilo, kdyby tohle za ní dal Bayern, protože tohle za ní podle mě nedají ani kluby v Premier League a ty přeplácí hráče. Ale že by za ní dal 40 mega Bayern, to mi přejde jako o hodně ujetý, no, že teďka mě jako nenapadá lepší varianta, takže klasicky jako jsme si to prostě úplně nepřipravovali dopředu, ale určitě se dají najít lepší varianty za míň peněz. No. A střed pole? Střed pole tam je určitě někdo jako potřeba, ale na rozšíření kádru. Právě Goretzka, Kimmich základ, nevím, jak je na tom ten Marco Roca, ale evidentně, jak byste o něm mluvili, tak jako nebude úplně špatný. Ale určitě tam potřeba ještě čtvrtý fotbalista, to je jako 100%, no. Ale to já bych nešel do nikoho jako vůbec drahýho. Jednak to může být někdo na hostování, zároveň to může být někdo jako z Bundesligy. Samozřejmě Neuhaus by byl top přestup, ale udělá to Bayern finančně? Nemyslím si. V momentě přijde podle mě buď Neuhaus, anebo pravý back, ale oba 100%. Dva určitě ne. Pravý back bude priorita, no. Tak no právě. Takže pro mě ještě nereálný teď. No, to je jako nemožný, takže právě Neuhaus asi nic, no a v ten moment nevím, jak jsou na tom mladíci Bayernu, jestli se tam dá jako někdo vytáhnout na tu šestku, Vojto? Jo, jak jsem říkal, jsou tam jména zajímavý, ale maximálně hrajou momentálně za Bčkový tým, že jo, za dvojku Bayern, takže by, a myslím si, že to bude jedna z cest, kterou Bayern zkusí, že bude integrovat ty hráče z juniorky, že zkusí, protože záložníků zrovna máme jako kvalitních docela dost. No tak to by se mi právě jako líbilo, tahle varianta by se mi jako líbila, no, že v momentě OK investovat do toho pravýho beka, ale už to necpát do toho záložníka a dát šanci někomu mladýmu, hele, když se ten mladý nepovede, za rok může přijít Neuhaus a to máš zaručenou kvalitu. Ale taky bych se vůbec nebál dát šanci těm mladým, protože stejně to bude hráč až číslo 4. To znamená, že to nebude nějak klíčový fotbalista a může pomalu sbírat zkušenosti, plus může ti tam zaskočit i ten Musiala. Takže já bych jako nešel do nějakých úplně přehnaných nákupů, ale vlastně když už teda přišel Upamecano, tak jediný hráč, kterýho bych bral být Bayernem, tak je tak jako kvalitní pravý back. Luky, a že by si to úplně už ťa vyotázkujem. Náhrada za Millera teda žiadna a Čupo Musiala teda... Musiala náhrada za Millera. OK, Musiala náhrada za Millera aj na to pravé krídlo. A Čupo je vlastne, podpisuje kontrakt aj dvojka za Lewandowského? Buď on, nebo Zirkzy, to mne je jedno, kdo z nich. Zirkzy už je odpísaný, on už odchádza, tam už je to isté. On už, a tak je na hostování jenom, ne? S opciou a myslím, že s povinnou opciou dokonca. O kom mluvíš? O Zirkzym? Ne, já jsem čet první, že to je s opcí a pak jsem viděl poslední Express zprávu, že to je bez opce. Mm-hmm. Takže okay. Si u toho nejsem jistý. Myslím, že to je s opcí, ale ne povinnou, podle mě. Dobre, takže máme každý inú variantu. Čiže vlastne išiel by si v tejto koronovej dobe len do toho, že vlastne... Určite. Je ti štyrka kádru Bayernu akože v pohode. Jo, ako za mne je ten kádr ako dosť... Takhle, on je... Takhle, v Anglii bych s týmhle kádrem 100% do sezóny nešiel. To je ako nereálny. Ale v Bundeslize máš tam mín zápasu... Máš tam o jeden pohár míň, máš tam půlroční pauzu, takže tam nepotřebuješ tolik široký kádry, jako potřebuješ třeba v Anglii. Okay. Takže v tenhle moment, a zároveň věřím těm mladíkům, když Vojta říká, že jsou tam jako šikovní mladíci, tak o Musialovi, ale my jsme taky předtím nevěděli, že jo. A já jsem jako velký fanoušek toho, aby se těm mladým klukům dávali šance, protože... nevím, přijde mi to takový, že je to odměna za tu práci té akademie, zároveň ty hráči si toho víc váží. I pro mě prostě, když vidím nějakého hráče z akademie, a to je jako samozřejmě primárně v United, že jo? Protože faním United, ale i v jiných klubech, tak prostě já těm hráčem automaticky přeju víc, je to taková hezčí cesta a nechci, aby se úplně tohle jako vytratilo. A zároveň pokud ty hráči mají kvalitu, tak dejme jim šanci, vždycky se můžou neprosadit. A hlavně nejdeš tady do nějakého velkého risku. Ty bys šel do velkého risku v momentě, kdyby se ti prostě dobrý. Když se ti zraní Kimmich s Goreckou, tak máš obrovský problém. Ale jaká je šance, že se ti zraní oba dva najednou, že jo?
Takže já asi bych do nějakého většího už tlaku jako nešel a zároveň to stejný Lewandowski, že jo. Ty bys, nebo chtěli bychom asi náhradu za Lewandowskiho, ale to je stejný jako Kane v Tottenhamu. Prostě jak za něj chceš náhradu, když on hraje každou minutu. Mm-hmm. Takže asi tak, no. OK, čiže bez nějakého hosťování na to krídlo například. Hele, takhle, nebránil bych se tomu. V momentě, kdyby to byl fotbalista, který dává smysl a nemá přestřelený plat, tak bych se tomu nebránil. Jakože není to tak, že bych řekl, oh, no chance, v žádném případě. Ale na druhou stranu, asi takhle, bylo by to lepší, ale není to nutnost. Mm-hmm. Tak to řekl. Štěpán, ty a tvoj nějaký možno taký odhad na ďalšiu sezónu, čo sa bude diať, respektíve čo by sa mohlo diať. Samozrejme, bude ešte ďalší podcast možno po sezóne, ale zatiaľ ako to vnímaš ty v tejto koronovej dobe. A možno aj ten tvoj pohľad na to rozohrávanie vlastne tých iných futbalistov práve v Bayerne skrz tie hosťovania, čo sa za mňa vlastne javí ako skvelý ťah, ale neviem, aký je na to tvoj názor. Jo, s tím jsem problém neměl v loňském roce, letos to máme našlápnutý ještě líp, protože to jsou de facto kmenoví hráči, ty, co se nám rozhrávají venku nebo u nás. Takže jak jsme řešili obranu, tak i nevím, jestli tady padlo jméno Omar Richards, který k nám ještě přistupuje, jakoby další na levou obranu. Takže tam je de facto Davies, Lukas, Omar Richards, teď máme Richards, se nám další rozehrává v Hoffenheimu. Takže s obranou, když nebudu řešit tu pravou stranu, kterou vydáváte jako prioritu, tak já bych dal jako prioritu Neuhause z Gladbachu do budoucna, jo? Protože tam dva, tři roky maximálně pro Millera a jestli odejde to Líso, já si myslím, že neodejde, ne protože bych ho extra chtěl držet, ale protože prostě bude lepší, když nebude odcházet zraněný, protože on se bude teď pět měsíců dávat dokupy. Takže nevím, kdo by takhle do neznáma ho kupoval, to radši, ať si ho tam necháme na příští rok, dá se nám dokupit. Jo? Takže si nejsem jistý, jestli to Líso odejde. Tím, že se zranil, jinak by odešel. A počkej, a ty bys si chtěl koupit Neuhause, ještě si nechat to Líso, jo? Já vidím toho Líso, že bude třeba na prodej pak za půl roku, nebo za rok. Já jako si myslím, že bude těžký ho prodávat. Jo, a jenom Líso... jde o to, že on by byl potom až pátá volba, víš? By vlastně vůbec nehrál. No. To Líso by hlavně byl potom už za rok zadarma. Tak to uvidíme, kubí. Uvidíme, jakoby ten Tolisso není stejně do sestavy na příští rok a jenom říkám, že si nejsem jistý tím prodejem, vzhledem k tomu zranění, ale to se bavíme o hráči, co asi není vůbec jakoby pro ty sestavy důležité. Takže vy říkáte pravá obrana, priorita, já říkám priorita Neuhaus kvůli Millerovi a jeho třeba dalším dvou letům do budoucna, tak z Neuhausovi by se měli prostě parádního středového hráče, Gerecka, Kimmich, Neuhause, já tam vidím tohle z toho a Musiala. By tam byl jako další možnost, která může hrát i na křídlech. Takže jak čtu občas na sociálních sítích, že Bayern by měl koupit Hudsona Odoje, tak si říkám, vy jste nenažranci. Jo, my tady máme Saného, máme tady Komana, máme tady Gnabryho, máme tady Musialu, který tam může hrát. Vzadu tam může nastoupit Davies, že budeme mít dva levý beky, ještě možnost jakoby za záskok Lukase a Omara Richardse. A proč po tomhle všem ještě další křídlo? Jo, teď máme strašného kostu na hostování, takže v křídle nevidím vůbec prioritu. A pak, co bude za dva roky, jakoby místo levy, jo, tam vidím tak sezónu a pak ještě jednu, ale pak už budeme muset hledat prostě obměnu. A i teďko na příští sezónu tam vidím, že bude potřeba tam mít někoho v záloze, protože Choupo-Moting ho nenahradí. Hele, a ty bys chtěl Millera nahrazovat Neuhausem? Ne. No podle toho, že... Podle dva, toho, roky, když... dva roky dopředu bude potřeba nahradit Lewandowskiho. Lewandowskiho je 31, za dva roky mu bude 33, no. Na 34 let. Jo. Takže já vidím, že příští rok se bude muset koukat po jiným útočníkovi. Jo. No, aby tam začal zaskakovat. Jo, ale mě šlo o toho Neuhause, protože ty si tam vlastně mluvil jako nějak v souvislosti s Millerem, co mi nepochopilo. Ne, v souvislosti s Millerem není Neuhaus, ten je v souvislosti s Thomasem Millerem za dva roky. S Thomasem Millerem za dva no, roky. No, však toho myslím. Jo. No a to jo, a ty bys... Millerovi chtěl... na 30 let. Já to chápu, ale ty bys chtěl Millera jako nahrazovat Neuhausem, no? Já bych tam viděl, že kdyby zůstal Kimmich s Neuhausem vzadu, tak bych si tam klidně představit pod hrot klidně Gerecku. Prostě někoho... Já si tam dovedu přece jako takový dlouho hráče, co by já všude. Miller lítá úplně všude, je schopný se stáhnout, dát góly. Já jsem schopný
vidět, že Goretzka se přesune na místo Millera. Ale byl by tam ještě možnost Musiala, byl by tam možnost Neuhaus. To spíš. Ten, to vedle čtyř lístek by tam jako prostě Neuhaus ti nebude hrát desítku no chance. Aby Neuhaus hrál jako desítku. Tak to je ta druhá možnost, Goretzka místo Millera za dva roky a Neuhaus na místě Goretzky. Takže pro mě, kdybych měl něco směřovat, jediný nákup, který si přeju do příští, třeba po konci příští sezóny, tak já bych prioritně chtěl Neuhause. A pravého beka teda nie. Pravého beka prostě tam, hele, nemůžu chtít všechno. Jo? Já, jestli si mám vybrat, tak teď tam bude hrát něco Pavard. A teď bychom mohli řešit zápas, který bude za pár hodin, za dvě hodiny ve Frankfurtu nebo večer budeme hrát v půl sedmí. Já si dovedu představit. Půl čtvrtý. Jo, že Práža minule někde říkal, že kdo vidí Kimmeche na pravým obraně, tak je asi tři roky mimo, ale já bych chtěl připomenout, že on ještě před půl rokem tam vyhrál Ligu mistrů, vyhrál tam semifinále, takže to je půl roku, co tam hrál a loňskou sezónu většinou hrál půlku na pravém beku a ve středu, takže já jsem schopný s tím, že nám chybí Miller, chybí Goretzka, nevíme, jestli se dá dokupit, snad jo, Pavard je mimo, má covid a jestli bych si měl vybrat dneska, že tam bude hrát Sar, tak bych tam radši dal Kimmicha a do středu bych dal Goretzku s Rokou. I pro případný zápas s Láciem, který bude hodně těžký, jestli nám nebude hrát duše týmu Miller, k tomu jsme se vůbec nedostali, nám možná na Lácio nebude hrát Miller a ani nám nebude hrát v tom případě Pavard. Takže to už bude muset být průprava na Lácio a já si nedovedu představit, že s Láciem bude hrát Sar. Takže bych se tam klidně dneska postavil Kimmicha na pravý obeka. A s tímhle ale třeba souhlasím, s tímhle jako třeba souhlasím, že v momentě, když tam máš používat třeba Sara nebo někoho takového, tak nemám s Kimmichem problém na pravém beku. V momentě, kdy máš uprostřed roku s Goretzkou, OK, ale to je zase jenom hašení toho, že jako pravá obrana je jako totální tragédie. Jako v ideálním případě Kimmich uprostřed, ale v momentě, kdy jako to takhle extrémně hoří, tak samozřejmě on to není tak, že by toho pravýho beka nikdy nehrál. On ho zahraje výborně, je jeden z nejlepších pravých beků na světě, ale problém je, že jednodušejíc seženeš pravýho beka než středního záložníka, protože sehnat Kimmicha do středu zálohy, no chance, to je prostě totálně unikátní fotbalista, zatímco Kimmicha na pravý straně seženeš. Ještě bych si dovedl představit, to bude úplný extrém proti vám, to vy s tím nesouhlasíte, ale když se o tom bavíme, Kimmich pravý bek, do budoucna, písnička za dva, za tři roky, dovedu si představit, Neuhaus střed, Goretzka střed a Musiala před nima. I tohle si dovedu představit, že by Bayern Mnichov klidně hrál s Kimmichem na pravý straně obrany. Ale říkám to spíš i jako takový, že se o tohle furt přeme, jo? Takže jakoby, no, takový trošku jiný názor. Jednou pravdu, no. Já si myslím, co se týče toho nákupu toho Neuhause, tak určitě by to byl výborný nákup, ale momentálně to Bayern nekoupí, protože momentálně tam mají Millera, pokud teda nepočítám, že má korunu. A to je hráč, který prostě teď momentálně, pokud mají peníze, tak potřebují zahasit ten flek na té obraně. A oni protože ideálně nechtějí mít Kimmicha na pravý obraně. To je podle mě to je to ideální, podle mě, co chce Bayern dělat. Já to beru jako nákup na léto 2022. Jo, takhle. Na tu další sezonu. Tak to souhlasím, ale já myslel teď. Ne. Teď nechci být nenažraný, teď máme úplně všechno, co víc můžeme. Máme UPA, nepotřebuji nikoho víc. Jestli si mám vybrat, tak rok nikoho nekupovat a pak koupit Neuhause. Klidně jsem schopný s pravým bekem, jak to tam teď máme přežít. Tak to souhlasím s tím Neuhausem, ale já bych teda radši koupil někoho kvalitního na toho pravýho beka, protože nevěřím Pavardovi ani Sárovi a nechci tam hrát Kimmicha, takhle. Pavard dá 7 gólů za sezónu, on jich 5 zaviní a 6 jich dá a na dalších 4 nahraje. Dobře, pokud se zraní, tak tam bude muset hrát Kimmich nebo Sár a to prostě potom Kimmich je... Kimmich je skvělý pravý bek. To je pravda, ale pak je díra ve středu, no. Ježiši Kriste. Pak tam bude muset hrát Roka s Goretzkou ve středu, no. Za mě podle mě jako Bayern má 100 milionů jako dneska to se stane, souhlasím, no. Za mě podle mě má Bayern 100 milionů na to, aby kupil ještě v letě pravého beka. Protože minulý 40 a podle mě toho pravého beka ještě v pohodě kúpia. No, čiže, ale už viacej asi nemôžeme podľa mňa očakávať. A teraz taký posledný variant. Chlapci, ste radi, že neprišiel Havertz a Werner na základe toho, ako hrajú v Chelsea? Ok, Werner sa už trošku chytá, Havertz je neviditeľný. A potom možno taká podotázka, že
Myslíte si, že úplně nulová šanca, aby se Havertz vrátil do Německa možno skrz hosťovanie do Bayernu z Chelsea, keby sa vlastne nechytil ani v tom ďalšom pol roku pod Tuchelom? Pretože pre mňa to je taký variant, na ktorý by možno aj Bayern pristúpil. Vojta, môžeš prvý ty kľudne. Tak to, že neprišiel Havertz, to som rád. To som nikdy nebyl úplne zastánce Havertze. Okay. Werner, toho som chtěl. I když teď mě budete linčovat za to, že bych ho hrál na křídle, já jsem si myslel, že by mohl hrát i na křídle, ale... Já bych se za to vůbec nelinčoval. Ne? Já si myslím, že by byl klidně kvalitní křídlo, pokud by se naučil v tom Bayernu tam hrát, ale nepřišel ani jeden, ušetřili jsme hodně peněz, nebylo to úplně nutné, bylo by to podle mě takový luxus, stejně jako pro Chelsea byl podle mě Havertz nadměrný luxus, to vůbec nepotřebovali, můj osobní názor si myslím, že to nebylo potřeba. Werner byl, pořád si myslím, že i když teď nemá vůbec dobrý začátek, tak je to pořádně furt dobrý nákup za ty peníze. Protože to byl hráč, který měl mnohonásobně měl určitě o několik desítek hodnotu větší. Přišel za 40, něco takového, takže to bylo podle mě... 60, ale i tak to bylo jako dobrá. To si myslím, že no to je no. Ale i tak jako za takového hráče fajn, Havertz nadstandard a to, že si se může vrátit někdy do Německa, proč ne, jako klidně za dva roky bych rád viděl. A klidně i další leto, já jsem myslel skoro formu hostování, protože on se dělal vůbec 53 stál Werner. Lebo okay. Podle mě se Havertz vůbec nepresadil v té Chelsea. To, o tom mluvím, to říkám, že uvidíme, jak to teď bude s Tuchelem a pokud Tuchel mu nedomluví, nebude se s ním rozumět, nebude se mu dařit, nebude ho stavět, bude hrát Mounta místo nebo Ziyecha, tak asi může přijít klidně buď odkup, anebo nějaká hostovečka, klidně bych se tomu nebránil, může zaskovat úplně v klidu za Millera, nebo nevím, jak to bude za rok, za dva vypadat s Millerem, klidně může ho nahradit, klidně bych se toho nebál. Ale zase musel bych vědět, že ten hráč hraje dobře a pokud v Chelsea nehraje, tak bych ho radši viděl, kdyby přišel jako backup, ne jako hlavní hráč. Luky, těbe se pozdá tato varianta Havertza na hosťovanie další rok, možno s nějakou nepovinnou opciou? Protože zákaz sa Havertz akože fakt brutálne nepresadil v tej Chelsea, ale akože fakt brutálne sa nepresadil. Jo. Samozrejme, možno sa presadí, možno dostane šancu v lete a už to pôjde. Ale keď sa pozrieme na to zatiaľ a na tú politiku Bayernu, že proste idú po tých hráčov na hosťovaniach, tak príde ti to ako úplne jednak nereálny krok a jednak ako zlý ťah mať tam Havertza na pozícii Millera? Jako nereálný to určitě není. Za mě je to dost reálný, pokud se Havertz do konce sezóny nějak nezmátoří. Souhlasím. A reálný to je hodně. Otázka, jestli to je jako dobrý, no. Jako já ono závisí i forma Millera. No určitě, jako ty vole, já bych se tomu úplně oproti Bayernu, takhle, já mám velký problém s tím, nebo proč nad tím přemýšlím, tak je Musiala, protože já ho viděl sice asi jenom třikrát, ale mně se hrozně líbí ten borec, ale že fakt hrozně moc. Takže já hodně věřím jemu. A mnohem více mi líbí, jako já jsem ho neviděl hrát teda nikdy na křídle a spíš jako ho vidím do toho prostředka. Ale mně se Musiala jako právě, jak se mi hodně líbí, tak si říkám, jestli ten Havertz by nebyl jako zbytečný hráč za zbytečně jako velký peníze. Ale Musiala by viděli hrát na hostování. No jasně, ale dobře, tak ale šel by na hostování, ale potom by stejně musel přestoupit. No, jasně, to až by se mu dařilo. No právě. A to je o tom, že jo. Tam jsou jenom dvě varianty. Buď by se mu nedařilo, tak by ho Bayern asi nechtěl, anebo by se mu dařilo a šel by za raketu. Tam jako moc jako jiná možnost ani není. To bych taky... On prostě už teďka přišel do Chelsea za kolik? Za 80. Takže nevím, no jako předtím jsem ten, ta trasa Havertz, Bayern jednoznačně ano, jakože yes, ale právě změnilo se to, že Havertzovi se v Chelsea vůbec nedaří a změnilo se to, že se objevil Musiala a to jsou jako extrémně klíčový body. Takže... A myslím, že Musiala nemůže hrát vedle právě na té pozici té osmičky, protože on tam vlastně, my jsme ho tam viděli velmi často právě, že já jsem ho viděl iba tam hrát. Tam nehrál nikdy na osmičce. Hrál vedle v tej dvojčlenej. Hrál, já jsem taky viděl v osmičce. Jestli to bylo napsané v sestavách, tak možná, ale většinou to Flick hraje tak, že hraje 4-1-4-1 a on hraje jako 4-členou ofenzivní zálohu. Že on tam je Kimmich ve středu jenom. No jasně, tak na pozici Gorecky prostě hrál takhle. Ale jakože hrál s Millerom na ihrisku, to byl ten fakt. Spíš toho Millera, že byly jakoby dva Millerové. Dva Millerové jako byly. No. Nebyl takový, že by rozdával míče, to vůbec. Že by dělal takovýho... Byl před nima a dělal spíš jako, že jeden na jednoho les do stran. Tak to já jsem ho... Prostě hrál Maradonu. No, takový ano. Hele, tak to já ho mám spíš zafixovanýho jakože úplně jiný typ než Miller.
že on je právě takovej ten, co právě rozdává ty přihrávky a tvoří to. Ale viděl jsem ho, já jsem ho viděl třikrát, jo, takže zase jako nemůžu extra úplně. Ale jak jsem ho viděl, tak se mi hrozně moc jako líbil. A já jsem ho viděl právě... Já jsem viděl právě v zostavě právě s Čestým Millerom, že tam hrál právě vtedy, kdy tam byl aj Miller. Právě, že oni hráli zleva Coman, Miller, Musiala a třeba Gnabry. A takhle hráli čtyři a pod ním byl jenom Kimmich a nahoře leva. A takhle no, to já, bylo já, se na pamatuju. No ale point je ten, že vlastně mohl by tam být aj ten Musiala a možná aj ten Havertz. Jo, to určitě je možnost, no. Je to možnost. Už by tam neubej Miller. Tak bavíme se dajme tomu o nějaký rok a půl. Tři roky, dva, no, dva roky. No. Takže jo, k tomu Havertzovi hele, jsem mohl, on je to skeptický, protože i teďka jak v Chelsea bude mít i velký plat, že jo, prostě přišel za raketu, je to Němec, OK, to, že je to Němec, tak je asi jako dobrý, ale nemyslím si, že je to něco, co jako potřebuje Bayern řešit, no. Myslím si, že tohle by řešil klub ve stylu Realu, prostě chcem tam velkou hvězdu a potřebuje mít nutně, ale... Za mě podle mě to vůbec není téma teďka, že je, spíš bych se soustředil na to dát šanci Musialovi, zjistit, jak na tom je a aby mohlo vedle Millera růst. A zjistit, jestli bude Musiala teda ta desítka, nebo jestli bude osmička a jak to s ním vůbec vlastně bude. Já jsem jenom chtěl říct, že jsme se bavili o těch přestupech, tak hodně teď se ještě spekuluje o jménu Kamavingovi. Se hodně mluví teď, že se o něj zajímá Bayern. Ale to už si myslím, že úplná utopie. To by byla ještě větší částka za Neuhause. Za Neuhause. To by stál třeba 70. Jako. Ono sice mu končí za rok smlouva, ale i tak by to bylo 50-60 určitě. Ale to je jenom tak, že hodně fanoušků by si ho přálo, ale tam jenom bych chtěl říct, že to je podle mě nereálný přestup pro Bayernu. Tam si myslím PSG je reálně něco takového spíš. Štěpán, ty sa mi zdá, že si byl fanoušikom příchodu Havertza, aspoň teraz tak sa mi to zdá, možno sa mýlim. Že ako by sa ti pozdával možno taký návrat Havertza do Bundesligy práve cez to hosťovanie do toho Bayernu? Myslíš, že je to reálne, alebo prijal by si si to? Vojta, ešte niečo si chtěl říct, Vojto? Ne. Máš pravdu, ja som to říkal, ale teď vypadá to, že som sa splet, pretože je tam hodne za očekáváním a teďkon s tým, co máme v Bayernu, tým, jak se projevuje Musiala, tím, že mluvím o tom Neuhausovi jako o prioritě za ten další léto 2022 nebo 2023, ale jestli Bayern uměl si dělat dobrý den z německých klubů a koupil hráče pod hodnotou těsně před koncem smlouvy nebo na konci smlouvy, tak proč to neudělat Chelsea za dva roky závrce, protože Němcům se v Premier League moc nedaří, jo. Ani Werner měl, bych řekl, skvělý náběh, jo, že tam dával asistence, pak nějak nedal penaltu, ale vypadal dobře, pak to šlo do kopru. A Havertz je mizernej, ale třeba je to Premier League, že tam prostě voním, nevím, z jakého důvodu se jim tam nelíbí. Mně se nelíbí na Havertzovi opět ten nevýrazný obličej, jo. To prostě bys mu dal 10 korun, když ho vidíš, nebo 10 liber. Jo. Tam prostě není vůbec žádná emoce, nic. To mi na tom vadí, já jsem si říkal, že jak bude starší, tak trošku se začne projevovat, on se vůbec neprojevuje. Trošku, jak jsem říkal s tím Sanem, že se mi nelíbí ten jeho výraz v obličeji, tak to ještě vůbec nemá nárok s tím, co předvádí Havertz. Ale kdyby měl být za dva roky, za 20 milionů a Neuhaus by odešel někam jinam, a tak proč ho takhle neudělat, že ho plat už taky nebude mít asi těch 13 milionů nebo až 10, co tam dostal určitě. Takže teď, kdybychom ho kupovali za tu hroznou částku, co jsem klidně vykřikoval, že koupí za 80 mega, nebo i za 100 to vypadalo, než přišlo covid, a dostal by strašný plat, tak zaplať pámu, že to nevyšlo, stejně tak zaplať pámu, že nevyšel Sané za 120 milionů, přišel až později. Ale dovedu si představit, že za dva roky shodou nějakých okolností odcházel by nám Miller, Neuhaus by šel taky do jiných klubů, protože tam se taky o něm hovoří s nejlepšíma klubama z Anglie a s nejlepšíma klubama ze Španělska, tak proč by zrovna nemohl být v kurzu Havertz pro Bayern? Tak za dva roky to může být právě klidně ta cesta hosťování a následná kupa. Právě to už by mohlo být za těch 20, že jo, bude mu chybět rok do konce smlouvy a může bračíme ne k týmy z Bundesligy, ale pěkně z Anglie. To mám faním, Chelsea, let's go, vem to jim Havertze za 20, jsem pro. Je to tak, správná cesta. Jenom, okay. Já ještě pán, jenom tě doplním, ono, kdyby šel, podle mě se v něm ani nespletl v Havertzovi.
On kdyby šel do Bayernu, tak je podle mě vysoce úspěšný. Problém je, že on není kreativní hráč, to, ale to není ani jako Miller. On má asistence, ale není to prostě borec, který ti bude extra vytvářet kolmice. A Havertz je mu hrozně moc podobný. Jenomže problém je, že Chelsea nemá Kimicha, ale má Kanteho. Typově, víš? A to je jako jedna jako z těch... Ale on je v té Chelsea fakt zlý. On tam prehrává souboje, prostě robí chyby. Jako jo, prostě ale hraje fakt zle. Říká tak, jako jo, souhlasím, ale nesedí tam ani typově vůbec. No. Ale souhlasím, že nehraje dobře. Ale v Bayernu by byl určitě lepší. Yes. To se nebojím. Dobré. Já jsem vyčerpal dnešní témy. Kolko? 2,5 hodinky, Jesus. Kokos. Mare, mám holatek, svině už. Já počím na záchod. No, vidíš, kdyby ses inspiroval jedním takovým fanouškem z Španělské ligy. Kozlík, desítka. Čím kdybych se inspiroval? Kdyby ses inspiroval jedním nejmenovaným fanouškem ze Španělské ligy, tak ten potřeboval taky na záchod během podcastu, ale vzal si pět lahet. Ne, ty vole, zabil. Já do toho mám zakázaný říct jeho, jako jeho jméno, no, takže lidi můžou jenom typovat v komentářích. Vilko mi to zakázal. Je to tak? Je to Pozdravujeme tak. Honzu. Prej, já to neřek. Intelektuál z Barcelony, jo? Yes. Honza je střelec, ty vole. Ale hele, jenom takhle, ty vole, ještě jedna věc, ty vole, až příště budeme dělat podcast, ty vole, tak musíme, ty vole, pozvat Jirku, vole, protože s ním jsme dlouho nepodcastovali, ty vole. Mm-hmm. A jakože teď mě napadlo, že jsme ho mohli vzít i dneska vlastně, že jsme se dlouho bavili o Neuhausovi a on je expert na Gladbach, jakože. Je to tak. Na Gladbach. No, dobrý, hele, máme všechno dneska? Jo. Je pytle, super, tak jo, tak se mějte přesně tak, jak chcete. Děkuji, že dorazili a vidíme se zas někdy při Bayernu. Bayerne čenule, Bayerne čenule, Servus. Servus. Nazdar.